Zdar, vítejte u dalšího dílu RM David. Dnešní den trávíme se Zdenem, který si ještě jinak říká Bezdeno a Balenciaga Don, což je úspěšný podnikatel a influencer. Já jsem na tenhle díl osobně hodně zvědavý. Se Zdenem jsme se ještě nikdy neviděli, bude to takový naše poprvé, takže jsem zvědavý, co nás čeká. Tak, jdem za ním. Nazdar. Už jsme tady, byli v garáži. Zdar. Dobrý ráno, elegantní příchod. Dobré ráno, čus. Děkujeme moc. Hlavní maskoti. Ukaž nám tvoje království. Tohle, můžeme procházet hodinu. Tohle je Vivi, ta má trošku skýzlu z lidí, než si zvykná, takže... Ahoj. Ale jako je v pohodě. Ahoj Vivi. No zdar. Ty vole, ta je velká. Jo, ta je ta větší, no. Hustý. Jako už chodba je větší než můj byt, ale... To je pravda, ale taky tam máš skody, kámo. Já když jsem naposled potkal Vládu, tak mi říkal, že chtěl tenhle byt taky, ale že jsi byl rychlejší. Je to tak. Vlastně on najednou z ničeho nic, já že ho, znám ho, ale neznali jsme se osobně. Najednou mi píše Vládě a říkám, co se kurde, jako proč? A týpek, že hele, já mám pocit z tvých TikToků, že jako bydlíš v bytě, kam jsem chtěl já. Říkám, co? A najednou mi přišla fotka, kámo, Vládě pod mým bytem, ukazuje jenom moje okno. Bydlíš tady? Říkám, co je? Říkám, no, jako jo. Kam myslíš, že bych se někdy mohl přijít podívat na tu terasu, ona je šílená. Říkám, no, tak asi jako mohl, ale kdybys nebyl známý, tak seš divnej teďka. Jakože to není úplně fresh. Říkám, no, ale kdy chceš přijít? A on, za 3 minuty jsem u tebe, teďka jsem ty vole, jakože u nákupáku, za 3 minuty jsem u tebe, takže tvoje 5 minut na to se tady spavnou Vláďa, že to by je fakt super. Říkám, co se dobře pozval. Jo, jo, no, ale jo, no, a on prej měl jít na prohlídku, ale nějak musel odletět nebo co. A já jsem to mezi tím jako vzal. Ale možná byste se sem vešli oba. Jo, jakože já tady bydlím sám teda s dvěma kočkama, ale mám 2 koupelny, jo, takže jo, je tady víc koupelen. My jsme se sem vešli taky podle mě. To bydlím všichni, to je v pohodě. Kolikátka to je? 4KK je to, aha, ale má to 450 metrů, takže jako docela velký 4KK. Já mám 27 metrů čtverečních užitkový plochy, nebo 24 nějak tak. To je docela, já jsem bydlel na 17, když jsem se stěhoval do Prahy, takže jako... A kde jsi bydlel prvně? V Hůřejevsi, úplně jako za Prahou, to je za Hájema, že jo. Jo, to je úplně tak. A rovnou tam tak se stěhoval sem, nebo si měl ještě nějakou existenci? Šel jsem na Strašnickou, to bylo nějaký malý 3KKčko, pak už jsem měl nějaký love, tak jsem šel na Slavy, tam jsem bydlel v nějakém 4KKčku, jakože 100-metrovým. A když jsme se rozešli s bývalou, tak říkám, potřebuji upgrade, tak jsem si pořídil jako tohle. A využíváš to celý? Ne, vůbec. Jakože, nebo všechno mám obsazený, jako nic to není úplně prázdný, ale reálně 2 místnosti by mi stačily, víš co? Dáme nějakou prohlídečku. No jasně, projdeme to. Kde začneme? Hele, teďka jsme v chodbě, tady vlastně asi zajímavý jenom ten plakát, který mám odlá, což je z prvního KSV, kde byl on. A je to vlastně celý podepsaný. Já všude mám takový artefakty, jo, já to mám tak rád. A jinak tady byl věšák, ale nedávno jsem na něm měl tolik bun, že na mě spadl. Takže tady zasádrovaný, prostě jsem procházel okolo věšáku a vyrvalo se to ze zdi, říkám, tak nic. Takže ta chodba je teďka tak jako v pohodě. No, tohle je obejvák, ten už je jako zajímavější a je takový prostornější. Mám tady jako vždycky různý takový hovadinky, to je taková fakt jako chill zóna, takže tady mám prostě televizi, PlayStation, zvukový systém, bůh ví co všechno. Možná jste viděli tohle, což je teda fakt zajímavý a jsou asi 3 v Evropě. To je ta lampa za 130K. To je ta lampa od Louis Vuittonu asi za 130, no, nebo 160, nebo tak něco. To je. A je to docela těžký, jestli chcete tak jako... Ty vole. Ty já už viděl, jak ty to spadne. Já si vždycky chodím po těch schodech, co mám nahoře, jak ten týpek z Harry Pottera, že? Wow. Ty vole, brutální. Tady, když ti doma nejde elektrika, tak no, si právě, posvítíš. No právě, ale doma. Musíš to nabít, že jo? To je normálně na USB-Cčko se to nabít. Ty kráso. Tady máš Mac Millera. No jasně, jo, jo. Já jsem původně designer, že jo? Takže všude mám světla a všude mám zrcadlo. Takže tam je zrcadlo, všude dokola jsou světla, tam je zrcadlo, tady jsou světla. Protože to je vlastně to, co hlavně vytváří ten... To je estetiku, no. Ty vole, moc hezký obývák. Děkuju. Moc hezký. Tamhle mám prostě nějaký vinily, nějaký CDčka. Lego, kouká. Lego. Ty vole, tady jste taky hustý. Jo. To je jak se samo to, ne? A je to geniální, kámo. To byla jedna z nejlepších koupí mýho života. Taková kosmická kabina. Jo, vypadá to tak, no, spaceship. Nebáli se toho? Ne, úplně v pohodě. Hustý, a oni to teda měli jako od kotěte, že třeba po týdnu, co tady byli, tak jsem to pořídil, takže byli jako malí, takže se rychle zvykali, ale úplně v pohodě. Kdybyste nevěděli lidi, to je záchod pro kočky.
Je to záchod pro kočky? Je to záchod pro kočky, se tady. No a tady je kuchyň, tady já moc nevarím. Většinou si jídlo nějakým způsobem objednávám. Tady spíš vaří Leo, když už je tady. Hmm. Takže v kuchyni naposledy vařil Leo. A... Takže jako je osobní kuchař. No, no. Takže tady vlastně, já nevím, no. Jako lustr jsem si sem dal, protože byl odporný, tak to celá jde. Ale jinak já tady moc času netrávím, jenom když mám krmit kočky. Mě to moc nezajímá. Takže jedna z místností v tomhle bytě, kterou méně používáš. No jo, jo. A ono to je jenom jakoby kákáčko, takže to není ani plnohodnotná místnost. Že to jenom, ale jako jo, se moc nechodím, jenom krmit si kočky. Takže si jídlo hlavně objednáváš. A... Jo, jo. A teďka mám nějaký krabičky, a jako docela dobrý. Já vařím docela rád, než by mi to nějak super šlo, ale časově to hrozně nevychází. Že prostě jako fakt nemám tu 15 minut, jenom abych si prostě šel stoupnout k tomu. Takže většinou to nezvládám jako kvůli časový efektivitě. No. Hmm. Ale takový ty rychlovky, jako třeba jenom ovoce nebo sušenku a tak, tak to... To zvládnu. Jo, to si zvládneš. To je v klidu. Tak to zvládnu. Nebudem to testovat, ale poradil. Tady mám, to jsou takový malý jako pseudo místnosti. No. Tady mám prostě první koupelnu. Ani jako nevím, jestli stojí za zmínku, ale mám tady teda dvě koupelny. Jedna koupelna má sprchu, druhá má vanu nahoře. Takový jako... Sem chodím teda občas. Co máš radši, sprchu nebo vanu? Sprchu, ale zároveň jsem jako mega rád, že můžu někdy se jen tak jako hodinu chillovat v té vaně. No, ta kombinace mi vyhovuje, ale jinak preferuju sprchu. Tady mám jenom jako prádelnu, to asi není zajímavý, tam jsou fakt jen poházený prostě bytle se špinavým oblečením. Tohle je moje šatna, to je moc zajímavější. Ty krása. No to je pořádná šatna teda. Jo, jo, asi největší jako z těch lidí, kterých jsme natáčeli. A na druhé straně taky, ale že jo, to máš jakoby obou strany, ale tady to nemám obsazený, takže tady mám boty. Ty krávo. No jako sem se asi vrátíme, protože tady chvíli pobydem. Tohle bude asi na samostatný blok. No. Vlastně tady tu část, kterou mám zaházenou, tak to jsou věci prostě na doma, nebo který dostávám, ale nejsou důležitý a jinak všechno tohle je designer. Ten toho prostoru je tady fakt hodně. Mm. On tohle se předtím byl fakt jako plnohodnotný pokoj, že to původně bylo vlastně, je to 4KK, takže tam měl prostě ložnici, obejvák a pak prostě pro dvě děti jako pokoj, že jo. Mm. Ale nepotřebuju pro dvě děti pokoj, takže z tohohle je prostě šatna. Prostoru je tady ještě dost, takže můžeš nakupovat veselé. Jo, jo, pro šestí, jo. A mám asi 6 balkónů a nahoře terasu, jako docela to je. Využíváš všechny balkony? Ne, nevyužívám ani jeden, prakticky chodím jenom na tu terasu, že jo. Tohle je originál od Franka Gehryho, který navrhoval taky tančící dům, fuck. Taky tančící dům, ale Louis Vuitton Foundation Building je to týpek, který jako architekt a vždycky se snaží zachytit nějakým způsobem pohyb ve statickém jako tělese. Takže to mám tady hodně taky super, tady mám svůj modlu Futura a pak nějaký vinily, ale to pak půjdem nahoru. Tohle je moje pracovna. Zásno, takových jako spoustu artefaktů. To světlo je fakt zajímavé. To je z IKEA. Fakt, jo. A tak oni mají designer piece. Jo, jo, mají takový jako zvláštní piece občas a jako dobrý, akorát jsem se o to vždycky švihal. Tady mám, že jo, trička, který droply, ty mám, kterou můžu předat. Jsou velikosti v pohodě. Přesně. Moc ideál, děkujeme, ty vole. Moc děkujeme moc, pak zkusíme. Mně zbylo ještě asi 20 pieces na rozdání. Mimochodem, moc hezký. Extrémně se mi to líbí. Nice, děkuju. Jako bylo to pryč jako hnedka. Jako fakt to, já jsem měl nějakých 350 kusů a fakt jako to zmizelo jako velmi rychle. No. To je dobrý výkon, ty vole. Ty jsi to dělal na první drop. To bylo to, jak to šlo nejdřív jako Friends and Family a jo, pak jo, Hero. A vyprodal jsi na Hero? Na Hero jsem dokonce, já jsem měl 70 kusů pro Hero a prodal jsem jich asi 120, takže jsem musel dodělávat. A to, 2 týdny na to jsem spouštěl Global Drop a tam se prodalo ještě asi dalších 200 pare nebo tak něco. Jako fakt, to je velký úspěch. Jako to je hustý. A takže když se k tomu vrátíme, tak ty si launchnul jako celý brand Cool Things? Nebo? Ne, to ne. Cool Things bude vlastně něco úplně jiného a tohle jsem takový pilotní projekt, okay. Toho, takže ono to bude ještě mnohem jako zajímavější a větší. Ale tohle se byla taková první case study pro tu firmu Cool Things, takže bude to ještě fajn. No a jinak tady mám prostě hrozně moc svých blbostí, co mám rád, jo. Tady mám nějaký jako artefakty, podepsaný pops arty, nějaký fotky, ale nějaký limitovky z her a paralelně k tomu se tady střídají věci, jako třeba tohle, což je sněžítko od Louis Vuittonu, který není na prodej. Jo, pouze k vystavení. Ne, to fakt musí, jako Louis Vuitton to pro tebe vyrábí. Jo? Oni si každý rok prostě vytáhnou seznam svých top klientů a vyrobí jim nějaký dárek. Takže to mám tady taky.
přesně nad palicí z God of War, prostě tam, kde to mám. Tady mi Balenciaga poslala leták, je to lookbook prostě, těch je 10 v Evropě. Jo. Pak sbírám nějaký kapy, mám tady tu vázu, ty jsou taky super a vlastně tu vázu mám hrozně rád kvůli tomu, jaký to je kontrast. Já vím v Česku ještě o jednom člověku, který ji má a to je taková ta klasická elita, že tam prostě paní na úklid každý týden dá jako nový kitky, jo, mají to všetně a je to takový ten top tier elite a já v tom mám prostě zaprášený Lego kitky za litr a je to ten perfektní kontrast, co já prostě jsem. Vypadá to dobře, ale... Samozřejmě moje firma a sbírka kapů, prostě tak nějak. Pak je to zajímavý, to, co je za váma, což jsou vlastně všechny možné pozvánky na fashion show, kde jsem byl. A Balenciaga, ale i Louis Vuitton vždycky dělají takhle, když už toho člověka pozvou, tak dělají nějaký unikátní item, který prostě je jako pozvánka a fakt ho můžeš dostat jedině, takže tě Balenciaga pozve na svoji show. Takže tohle je vlastně blueprint saka, tady se podíváte, tak vidíte, že si z toho fakt můžete jako dát to krejčový a ta z toho udělá sako. A s tím, že tady mám prostě jméno, ještě starý. A vlastně zajímavý bylo, že takhle ten límec, tak má tu kvotovací čáru 10B a to jsme každý měli jinou, protože to bylo místo, kde sedíš, takže se na tý pozvánce musel zjistit, kde prostě sedíš. Takže byly tři řady, že jo, ABC, takže jsem seděl prostě v prostřední řadě na desátý sedačce. Takže to byla první fashion show, tohle je z druhý, ta byla teda jenom online a je to vlastně klíč od hotelu a vždycky je to nějak tematický k tomu, co ta show jako představuje. A tohle je teďka z té poslední, která byla, a to je kniha How to Construct a Jacket. Vivian přišla za náma se podívat. Už se seznamuje. Jo, už to. Počkej, takže tamhle ta byla online, takže ty jsi... Jo, ta byla online, ale stejně jako aspoň těm velkým zákazníkům dali takhle jako ten piece, ale prostě seděl u monitoru a čuměl. Ještě na video, že to nebyl ani live stream, jo. Že to bylo přetočený video, který prostě v celou spustili. Takže jako se dělá, jo. A tohle je teda ta kniha How to Construct Jacket, a taky asi na druhé stránce je normálně jako vepsaný, že to je pro mě a kde sedím. A tohle je pozvánka z Louis Vuitton eventu. Takže tak. Tam si skoupil tu lampičku, ne? No jasně. A kufřík na hodinky. Já jsem chtěl ještě takovou lampu, jako fakt stand alone, jako vysoká lampa, prostě to mělo jako 180, bylo to zhruba jaká nádherná, byla taková křišťálová, fakt super. Říkám, to bych si vzal, ale jak to přetáhnu letadlem? My vám ji pošlem. Říkám, tyhle, kolik to tak bude? A oni, že jako 680 tisíc. Říkám, jak jim řekne, že to nechceš, jo? Jakože tam byli všichni jako super bohatý, já nevím, co se tam mezi nima moc dělal. A oni jako, chcete jí? A oni by převrhli kočky, to je blbej nápad. No, si říkám, tři čtvrtě první, co ti zablikne v hlavě. No, první, co mě zabliklo v hlavě, bylo jako 3/4 milionu, se nepobhájím, jo? Jakože to je v prdeli. No, takže... A ty jsi někde říkal v rozhovoru, myslím, že Ulea, že tam byl nějaký ten druhý největší... Jo, druhý největší přírodně vytěžený diamant. Byl to takovýhle šutr prostě. A ten stál 40 milionů euro prostě. A bylo to hnusný, vypadalo to prostě jak nějaký... Vzal to někdo? Ne, to tam bylo spíš tak jako na flex, že to jako taky můžeš koupit, ale vlastně nečekaj, že by to někdo koupil, jo. Prostě 40 milionů euro za kámen, co s tím chceš dělat, jo. Ono je to spíš pro ně jako flex, že to mají oni, jo. Že prostě druhá největší prostě cenost, která byla v přírodě nalezená, taky má Louis Vuitton, tak to je stejný, yes. Jo. Takže to bylo jako jí. Ale jako byli tam lidi, kteří to reálně zvažovali. Jo, já jsem tam mezi nima byl, že zdravím. Sutr nechci. Ne, já jsem z lampičku. No hele, a když jsme v pracovně, kolik času takhle trávíš v práci? Ono se to hrozně liší, hele, je to vlastně tím, co je zrovna potřeba, že vlastně lepší už funguje fakt dobře jako firma. Takže není to, kolik chci a kolik je potřeba. Někde ideálně je to půl hodina až hodina, že jenom čeknu maily, odepíšu, zjistím, že se nikde nic neděje a jdu do prdele od toho a nemusím se o to starat, když se něco do 16 hodin, jako postaru, když jsem to budoval. Jo. Když to s průměrou nejčastěji, až se makám někde okolo 2,5 hodin denně, což je velmi příjemný dneska už, ale říkám, je to velmi fluidní podle toho, co je zrovna potřeba a co se děje. No. A jsou to spíš schůzky nebo to vyřizování a kontrolování mailů týmu? Jakdy, ve vlnách to hrozně chodí, jo, jakože standardně bych řekl, že většinou to je nějaký mailing, sledování jako statusu, co se kde děje, kontrola, a pak máš jako ve vlnách, že prostě si musíš udělat stakeholder management, takže musíš všechny jako důležitý lidi, který potřebuješ, aby tě měli rádi, jinak by se riskoval, že vás vyhodí, taky potřebuješ všechny obvolat, dát si s nima nějaký status checky, takže je to fakt jako ve vlnách, řekl bych, že tak 3 týdny mailuju a týden schůzkuju.
A když jsi říkal, že dřív si třeba dělal klidně 16 hodin, jo, jo, tak nechybí ti to? Že ne, vůbec. Já jsem to vždycky nesnášel, jenom jsem byl vždycky motivovaný těma penězma. Jo, no, že jsem zatím viděl, OK, já teďka jako úplně zahodím svůj život, ale fakt to třeba jednou bude vydělávat jako raketu a já si budu moct žít nějaký materiální sen. Takže to bylo jediné, co mě zatím drželo. Ale jsem mega rád, že to nemusím dělat, jo, jakože nechci. Jo, půl hoďky denně, to je příjemné. Jo, je to docela dobrý, jako. To bych jim vstával třeba v 6, ať už půl 9 mám hotové. To já ne, já začínám makat fakt okolo tý 10-11. Okolo oběda končím a pak se ještě večer dám jedno kolečko, protože čekneš, co se stalo za ten pracovní den, jo. Takže mám takhle jakoby i ty 2,5 hodiny mám rozdělený na jako 2 bloky, aby toho na mě nebylo moc. Nic se nemá přehánět. No, jako opatrně. Přesně, no. Jsem tady načerpal, vole, jak seš dělají prachy. Tak teďka nahoru, to je už taková jako klidnější část. Všude mám desky Maca Millera, vlastně kompletní diskografii. Můj nejoblíbenější artist. Jo, jo. Tady mám druhou koupelnu. Používám víc. Tady je teda ta vana. Ty krás. A zase nějaký zrcadla. Jinak všude je přístup vlastně na terasu, jak z té malé chodbičky tady, tak vlastně na té terasu, kde se dá vyjít tady. A ještě i z ložnice, to pak projde. A ta vana je docela komfortní, jako je tohle tak pohodivána. Hlavně v létě si bude vzít. Jo, jo, jo. Někde umoře. A já tady přímo naproti mám výřivku. Já ti ukážu, že jako chodím z vany do výřivky na smátek a mám to jako 5 metrů, takže to docela jde. Poslední část je teda ložnice. To je dobře velká. Docela je to příjemný. Tak předtím to byla pracovna a tady máš herní koutek. Tyhle. Já jsem jednou streamoval na TikToku a říkám jako, že si pustím Minecraft, jsem se nudil, ne? Ale jako, hej, streamuj to. A já jsem na Macu, já to nemám jak streamovat. A oni, tak zapojí ten Windows, co máš dole. Takže jsem byl v garáži pro Windows, vytáhl jsem ho do pracovny, tam jsem to zapojil, nějak jsem přepojil jako ten počítač a říkám, dobrý. Jednou jsem streamoval prostě ten Minecraft a tak já tam nemám moc lidí, já jsem tam měl třeba 40 lidí jako do hodiny ráno a všichni, to je super, a já, tak já koupím setup a příště to bude na Twitchi. Takže jsem prostě dal 100 litrů, koupil jsem setup, tady jsem to celý postavil, v životě jsem to nezap, prostě jediný, co na tom dělám, je to, že koukám na Fortniteu do storu, jestli tam jsou nějaký hezký skiny a to je všechno, jinak to tady vůbec zbabírá místo zbytečně, ale jako dobrý, no, jakože udělal jsem si radost, no, to je vždycky. Já jsi hráč? Byl jsem, teď už jako ne, ale jako na škole jsem byl jako hrozně moc. Už není taková chuť, že jo, s tím přibývajícím věkem. Už jako nebaví mě to. A hlavně tam jsou všichni jako hrozně hyperaktivní 16-letí, kteří jsou milionkrát lepší jak já, že úplně to mají jako v ruce. To mi přijde nejhorší, když prostě do nějaký hry naskočíš už 2 roky po jeho trendu, no, po jasně, trendu, tak už to, ne, už to nedoženeš jo, prostě, no. To je jako, už je to blbý, no. A co je tvoje all-time nejoblíbenější hra? Já jsem strávil hrozně času na LoLku, jo. A pak jsem hodně hrál Rocket League. Mm-hmm. Ale z těch singlovek, tak já mám hrozně rád Red Dead Redemption 2, to je fakt jako takový, to mám jako hodně rád, no. Ale to hraju dole na PlayStation, že jo, na té obří televizi. No, tohle jsem mám fakt jako na ta Rocket League, Fortnite a decent, jako. Já doufal, že řekneš ten Minecraft. Já taky, no. To je zase naše nejoblíbenější. Jo, a na tom jsem taky strávil teda hodiny, no. Takže jsem se tady postavil takhle takový zbytečný setup, ale aspoň něco tady je. Ono to tady bylo hrozně prázdný pod tu televizí, tak jsem to jako chtělo tam vyplnit. Tady mám obraz od Filipa Šíchy, což je vlastně hrozně cool týpek. Na TikToku dělá takový jako hrozně vtipný věci. Tak jsem se od něj koupil obraz. Je to většině, jsem čekal, ale docela to jsem jako fituje, takže dobrý. Je to ten takový, ten jak úplně takový vypadá, že má všechno v k***. Jo, takový jako velmi specifický týpek. Ten je dobrý, hlavou lampu mám taky. Ale je to docela skem, co? Jakože 3 hodiny, než to začne fungovat. No to je ono, než se to nahřeje. Strašný. A poprvé tak třeba hodinu, no jo, když jo. Už jsem to dal podruhé, tak to trvá vždycky 3 hodiny. Teďka už to jako vlastně pokaží, co jsem to zapnul, tak jsem to neviděl fungovat, jelikož jsem to dřív vypnul. No, je to tady zazimovaný, takže to je všechno takový jako náhodně poházený a teda to se s tím vítr proved, takže některé věci jsou tady rozházený a tak dále. Ale to důležité je to, že mám tady výřivku, což je teda to nejdůležitější, co tady mám. A dáváš ji v zimě? Jo, docela jo. Teďka se zajde večer. Ona svítí. No a pak teda mám tady boxovací pytel, protože tady trénuju. Můžu si ťuknout? No jasně, tak od toho to tady je. Mega dobrý. Dobrý, jsem dobrý. Dobrý. Tyhle terasa jako kráva. Je to velký, no. Je to vlastně střechatý bytovky. Takový heliport. No to jo, no. Máš rozhled fakt široko daleko teda. Vlastně na každou část Prahy, jo. Bys mohl možná předpovídat počasí. No jo, ale zase ono to má nevýhody, ono když je bouřka, nebo když jako fakt hodně fouká, tak jako tady to schytáváš strašně no, způsobem, no. Jo, takže
Ještě jak je to tady otevřený všude dokola. No vole. Právě, že jako fakt to jako cítíš. A já mám v ložnici, mám ty, že jo, říká, žaluzie, který jsou venkovní a když fouká hodně větru, tak aby se se vytáhnou, takže prostě, když fouká, tak já tam mám permanentně jako prosklenou zeď, to vlastně, jako zrovna v ložnici není vždycky vhodný. Oh. Jenom si tady stoupnout s takovýma těma tyčema, jak mají na letištích, takhle mávat a odkádět letadla, vole. Podle mě, Bůh věří, tady nejsou ty červený světy, jo, do kabiny narodili. Jo, no. Jenom za Gnosy jsem vyřešit nějaký pracovní věci. Já těch moc meetingů moc nemývám, ale řekl jsem si, že bude dobrý, když už jsem jako na kameře, tak ukázat, že taky někdy pracuju, takže jdem pracovat. A ukázat, jak pracuje Gnosis, náš oblíbený designer. Si, že trávíš hodně času v autě, že všude přejíždíš. Máš jedno auto nebo jich máš víc? Mám dvě. Mám vlastně tuhle velkou X5-ku, pak mám ještě malý kupéčko od Mercedesu, CLAčko, ale mám v plánu tak zhruba za 3 měsíce se v obou zbavit a pořídit si jeden novej Mergl a už mít jenom jedno, ale teďka mám dvě. Bude to to vysněný Gčko? Ne, ještě není čas. Jednal jsem o něm, s týpkem jsme se bavili, nějak jsme se nedohodli na ceně, tak jsem to vzal, že jako, hele, asi to ještě nemá přijít, protože to je fakt jako můj takový velký dětský sen. A mám pocit, že když si jako všechny, celý bucket list si prostě vystřílíš během týdne, jenom kvůli tomu, že na to máš budget, co budeš dělat potom? Podobně to říkal Ment s tím Lambem, no, že... Že si ho taky odkládá prostě, aby to nepřišlo hned, protože pak už není moc kam se pohnout. Právě, že jako už nemůžeš vejš, jo, vlastně. A co to teda bude za Mercedes, co máš v Merku? GLC kupéčko nový jsem si nechal, ono to má fakt krásný interiér. Mm. Ty moje parametry na auto jsou vlastně úplně jiný než většiny lidí, jo. Mě vlastně moc nezajímá motor, takže všichni mi říkají, jak ta X5, že jo, já to mám 3 litr 250 kW, tak je to skvělý, já to auto nesnáším. Protože ten interiér je prostě ošklivý a ten infotainment je debilní a my děláme aplikace, pro mě to je důležitý, takže... Taky mám mnohem radši ten Mercedes, jako přijde ten interiér jako mnohem víc cool. Právě. A ten infotainment přivětivější. No a to je třeba hlavní kritérium pro mě, když si vybírám auto, jo. Takže... Ty obří displeje, prostě sice, který asi jsou většinu času jako hrozně ošmatlaný, ale prostě vypadá to cool a chceš to. No a říkám, tím, že my děláme aplikace, tak vlastně pro mě je to fakt jako hrozně přirozeně důležitý, jo, že... Ten Mercedes má, teda to BMWčko prý má údajně jako super motor, já tomu se poznám, já jezdím v Praze, jako, kde to mám poznat. Tady pořád, to moc jako, nepřišlápneš. Ne? Právě no, jako dobrý, když se potřebuji rychle rozjet na zelený, ale to je fajn. No, tak. Vzal si nás za Gnosisem, za naším oblíbeným designerem, asi nás obou. Co nás dneska čeká, nebo... Co budete řešit? Hele, my se máme rozpracovaný nějaký nový brandy na nový projekty, nový firmy a Bůh ví, co všechno spolu chystáme. Tak, že to jdem všechno udělat tomu review, mám tady na posílaný nějaký exporty od něj, takže na to mrknem a proberem, co všechno je dobře a co všechno je špatně. OK. A když jste se poprvé spojili, co byla ta první věc, kterou jste společně udělali? To, kámo, podle mě první spojení bylo na tom Patreonu. Pamatuješ si to, jo, kámo, to jsem si myslel, že se nepamatuješ. Kámo, pamatuju si to moc dobře. Vím o tom. Já jsem to vlastně... si pamatuju, ty jsi měl vlastně Jo. Já jsem přes COVID. Měl jsi nějakou private jako session. Já jsem vlastně dělal Patreon s různýma tutoriálama z Most Wanted to tak, protože tam bylo docela dost jako věcí, které podle mě stálo za to jakoby ukázat lidem. Ale neměl jsem na to prostě bohužel čas, abych to dotáhl do nějaký jako lepší formy, no. Takže jsem to dělal asi 2 měsíce, bylo tam třeba celkem jako nejvíc nějakých 60-70 odběratelů. A zde byl jeden z prvních lidí, kámo, který mi dá sub. Že to supportnul a vlastně na základě toho jsme se nějak jako víc prokontaktovali vlastně, no. Ale já jsem o něm moc jako nevěděl. A ve chvíli, kdy on vlastně cítil, že chce pro lepší nový branding, tak mi napsal, že prostě by to chtěl od nás, že viděl Next Move a že ho to vlastně baví, co děláme. A na základě toho jsme se prostě začali bavit a mega jsme si sedli lidsky hlavně, což je pro mě vždycky jako dost důležitý, jak pro klienta, tak i pro člověka, se kterým jako pracujeme. Takže od té doby spolu hlasíme. A to je jak dlouho od toho? 3 roky, podle mě. To už je dlouho, no. 3 roky, jako 2,5 roku určitě.
A ono to bylo fakt takový, že my jsme už v lepší, my děláme apky, že jo? A jako už jsme byli docela velcí, dělali jsme jako velký aplikace, hezky, jako číselně jsme byli hezky pokrytý, ale ten branding vlastně neodpovídal. Neměli jste tvář. Jo, protože vlastně jsme byli docela neviditelný. Říkám, OK, tak já potřebuji kvalitní branding, jsme to zkoušeli interně, ale už jsme byli moc jako zažraný do těch procesů, jak my to děláme, my fungujeme na jako agilním developmentu a tak, takže už nám to nešlo a říkám, to je tak komu jiný můžu, tak jako padlo to na Gnosis a jako fakt dobrý meč. My jsme na tom byli stejně, no, že jsme jako neměli žádnou ucelenou tvář. A my jsme byli neviditelní, my jsme furt neviditelní. To mi nepřijde, kluci. Myslím si, že se to docela boostlo za posledních pár let. Jo. No. Od té doby, podle mě, co jsme s tím přišli. Ještě, že mě máte. Co? Přesně tak. A jak se potkáváte jako názorově v té grafice? Ale hodně. Jakože tam je velký meč, si myslím. No. Hlavně máme k sobě dost velký respekt, takže ve chvíli, kdy prostě někdo s něčím přijde, ať už je to nějaký jakoby feedback od Zdena, nebo prostě nějaká grafika ode mě, tak vlastně... Myslím si, že spoustu věcí jako cítíme stejně, takže tam jako nedochází ke clashi prostě, no. A když jako přijde nějaký feedback, tak většinou se řekne OK, to dává smysl. Yes. Tam jako, ještě jsme podle mě nedošli do situace, kdyby jsme se na něčem jako neshodli vlastně, co při jaký rád. Jo, je to fakt vlastně o tom, že já jsem taky původem designer, že jo, takže tu kreativní vizi máme dost podobnou, akorát když už šlo vlastně do toho vyhrocení, kdo v čem bude jako perfektní, tak kdo si pokračoval v té kreativě, já jsem se dal do toho biznesu, ale ten core toho kreativce máme vlastně hrozně podobný, takže fakt ty změny, které my vlastně děláme, tak jsou buď hodně drobný v tom, že směr je velmi dobrý, ale tady mě triggeruje prostě jedna barva, která tam podle mě být nemá a je to vlastně personální preference, ale smůla, já to platím, tak tam nebude. takže nikdo nemusel zbytečně ustupovat. Ne, to fakt ne. Fakt to jsou takovýhle jako drobnosti a nebo jelikož já mám na starostu business part, tak budgetově to musím jako nějak jako krotit. Korigovat. Prostě ty kreativci jsou takový, že jako se tam tom se umí rozjet. Nejlepší a nejlepší a já jsem takový dobrý, ale nebudu dávat do zastavárny svoje chainy, abych to zaplatil. takže se to snažím a to je vlastně jediný, co. To mě zajímalo za stavárna, která by vzala jako ten chain. Jo, no. Vzali, ale asi ne za tu cenu. Klidně to u mě zastavkám a za 20 není problém. No a když vezmeme ten proces, tak ty přijdeš za Gnosisem, hele, mám tady tohle, představil bych si to takhle, že mu řekneš nějakou svoji širší vizi a on to pak už rozvrství, prostě přijde s prvním briefem. Úplně Gnosis je talentovaný na to, že pochopí ten business core. Jo, jakože já většinou mu řeknu, kde vidím tu biznesovou příležitost a v tom jsem dobrý já, že já ji vymyslím z procesu a jako naplánuju a pak jsem ji schopný i exekutnout. A když tohle z toho Gnosisovi popíšu, tak on už je schopný tam jako fakt tomu dát tu tvář, že když si poslechne ten business model, tak on ji dokáže jako nadizajnovat vizuálně. Takže většinou fakt stačí popsat ten business proces. A pak čekám na nějaký brief jako od něj s tím, že on už přijde buď s moodboardem nebo s prvníma sketchema. Teďka právě makáme na tom Cool Things, což podle mě bude fakt velký a jako velmi slibný projekt. A zase řekl jsem mu, jak jsem se vůbec dostal k té ideji, co byly nějaký pilotní pokusy, jak jsem to následně zprocesoval a trošku mu odkryju, proč to biznisově dává smysl a jak mi to vydělá na další baráky. A on v ten moment řekne, OK, to by mělo vypadat takhle. A fakt jako na první sketch jsme měli, jako, že to je ten koncept, s tímhle to může mít ven a už to jenom dopracujeme. No. Takže je to takový, jako fakt se jdem tady hodně na ruku. A mě jako u lepší to bylo jinak, ale u těch věcí, které teďka vlastně děláme, tak to není o tom, že prostě jakoby 3 měsíce vymýšlíme key values a myšlenku brandu a tyhle ty věci, že ty věci jsou vlastně jako relativně jednoduchý vlastně na výrobu prostě, jo. Je potřeba, aby to fungovalo v rámci toho daného segmentu, vzhledem k tomu, že třeba Cool Things je vyloženě prostě jako influencer, jako lezená věc, tam jako nepotřebuješ dostávat nějaké jako hluboký myšlenky vlastně, že jo. Takže zrovna to Cool Things je čistě jako fakt vizuálně vymyšlená věc a nemuseli jsme tam jako přemýšlet přesně nad tím, že ty vole budou následovat prostě 14 až 25 lidí a dělat jako nějaký složitý research, jo. Takže proto ty věci vznikají docela rychle, ale kdybychom dělali samozřejmě něco většího, tak tam ta jako curve je třeba jako 2 až 6 měsíců klidně prostě. Lepší trvalo docela dlouho. Lepší trvalo. Hlavně jako kvůli tomu vývoji webu, protože ten byl šílený vlastně, tam jsme se dost poučili, že prostě dokud vole lidi budou používat Safari, tak já nebudu mít klidný spaní. Takže vole, tam jak to jako bylo docela dlouhý, ale dnes ty věci odbavujeme docela už jakoby prostě rychle. No. A to jste dělali ten web interně nebo? Půl na půl vlastně. Tak na půl, no. Byla tam polovina kapacita naše lepší a polovina kapacita vlastně, kterou tam dohodil Gnosis od sebe. Takže to bylo tak jako spletnutý a já vlastně většinou ty díly dělám tak, že stavím jako týmy, které nejsou čistě interní, že fakt jako vyhradím lidi,
jdeš do tohohle projektu a další firma si tam dá další jako část týmu a pak ten klient si tam dá část týmu a bude to jeden takhle jako multitým, řekněme, tak to je vlastně ten nejčastější postup, který já v projektech dělám a vlastně velmi podobně jsme postupovali tady, ale všichni byli zralí na terapii, potom to bylo fakt strašný, jakože ten proces byl jako, a já jsem měl tu výhodu, že, no výhodu, ta nevýhoda je v tom, že to platím, ta výhoda je v tom, že to nemusím dělat. Takže já jsem jako jenom koukal nad nima, že prostě jako se ještě nikdo nesejmul, ale občas už to bylo fakt jako náročný, no. Ten web tam dal hodně zabrat, no. Teď vlastně pracujeme na redesignu, protože to celé směřování lepší se dost jako změnilo a už jako k tomu budeme přistupovat trošičku jinak, no. Měli jsme fakt velký oči a nechali jsme na tom hrozně moc času, ale ten jako výsledek nebo ty věci, které jsme se z toho naučili, tak byl jako brutální prostě. Jako zase, myslím si, že pro oba dva ty, no. Jo, určitě. Shoutout Mihy a Adam, kámo, protože nechali na tom fakt stovky hodin, tyjo, na ty věci. Jo, ten web je krásný. Kdo chcete, koukněte se, my pak lepší probereme ještě později přímo se Zdenem. No a Cool Things, jak dlouho trval koncept až k tomu, kde jste teďka? Kámo. Koncept trval víkend, podle. To fakt bylo takové. Prostě, já jsem popsal vizi a Gnosis už mi okamžitě začal říkat, tak tohle a tohle dá dohromady tohle. Ale neber to jako hotový, já přijdu ještě s jiným konceptem. No a ve finále akorát nakreslil to, co mi říkal na první dobrou. Jo, jo, to je dobrý, vole. Tak to je nejlepší, když se to sedne na první. Že? Jo, jakože fakt to tam jako slyšel hnedka. Jak jsem začal popisovat to, co je, tak už jsem mu to jako tvořilo před očima. A bylo to vidět, jo, že vlastně on byl ready. A víš, ono to dává smysl jako z pohledu nějakého biznesu, ty to nemůžeš nakreslit, že bude to takhle hotovo, protože kdo ti to zaplatí potom. Takže, ale už jako bylo vidět, že v ten moment, jak to popisuju, tak on přesně ví, jak to bude vypadat, pak to jenom hodil do nějaké hezké prezentace, ať je vůbohitelná ta práce na tím. Šli jsme s tím jako ven, že OK, máme to ready, pojďme to dodělat. Jo. Takže to fakt, to, jak jsem to popisoval, tak bylo vidět, že to vzniká hnedka před očima a jsme ready. Můžeme pak ukázat i tu prezentaci třeba těch konceptů. No. Tam byly vlastně dva nebo tři koncepty, ale tenhle ten dává mega smysl. Protože jsme vymysleli systém, kdy se jako nápis Cool Things skládá prostě do nějakých nebo do nějaký bombičky. To znamená, já vám můžu ukázat vlastně animaci. My tady máme už... Jsem posílal. Hej, tady mám. Máš to ty? Yes. Ten logo reveal, že vlastně se ti to spojí do takové bomby. Yes. A ve chvíli, kdy dropuješ prostě merch, tak vždycky dropneš bombu prostě, chápeš? To připomíná Cartoon Network. Yes, kámo, to je hra, co hrozná. Díky, že jste přeji, kámo. Takže tohle je, to byl brandík, no takový. A to fakt vzniklo takhle, kámo. Jakože to je jenom vizuál, prostě, jako hezký, no. Těšíme se, až to bude venku a bude to fungovat. Yes. A kdy to budeš launchovat? To je problém, protože to vysí na těch influencerech, že jo? A to je fakt... To je jednání s influencerama nejhorší, vej? Trochu, běž prostě za 5 influencerama, který tam chceš mít na releaseu a domluv se na jednom dni, že dropujou merch. Kamu, neuděláš nic, to prostě, to oni potřebují rok, aby se rozmysleli, jestli chtějí nebo nechtějí trikat, ty vole, to je prdel úplně. Takže jako, my jsme ready a teďka tím, že už fakt to mám jako mocně v ruce, tak už jako na ně začínám trochu tlačit, že hele, OK, tak vy si udělíte release day, kdy chcete, ale releaseuje ten brand a vy jste prostě pod ním. Jestli chcete ty podmínky, na kterých jsme se domluvili, jdem s tím prostě ven. Musím už trošičku pušovat, ale řekněme, že asi poslední 3 měsíce si říkáme, že nám chybí tak týden práce s nima, no. Takže jako je to fakt... Cením, že od korporátu jdeš k influencerům, že jako no, většinou ty lidi začnou na těch influencerech, řeknou, no to je hrozný, já jdu radši za těma firmou. No, já jsem zároveň neopustil ty korporáty, takže já mám jakože tak jako schizofrenní trable teďka. Ne. Jsem docela rád, že jsem ani zřešit nemusím, takže... Buď rád. Nice job. Počkej, a vy jste vlastně teďka nedávno nebo si dával, že jsi zaměstnaný pod Lepší? Je to tak, jsem vlastně součástí Lepší jako art director, to znamená, že jim teďka na nějakých projektech pomáhám jednak něco feedbackovat, ale zároveň všechny ty brandy, které jakoby se teďka budou pod Lepší tvořit, tak budu dělat já, případně naše studio. Protože to je vlastně asi ta nejzajímavější věc pro mě na tom, na té spolupráci, že to má dost velký benefit hlavně i pro Jiskru. Protože to samozřejmě znamená nějakou práci, znamená to, že ve chvíli, kdy děláme prostě velký složitý brand plný 3Dček, vývoj a tady těch věcí, tak já vlastně můžu zapojovat jakoby lidi tady odsaď, což je pro nás samozřejmě nějaký jako move dopředu. Já jsem minulý rok opustil Exodus,
protože se tam začaly dít nějaké jako divné věci ve vedení a měl jsem vlastně jakoby prostor na to řešit ještě něco dalšího a přímě jsem se nedokázal moc představit jako co jiného, takže to jsem napsal Zdenovi, jak to cítí a vlastně jsme se jakoby mečli immediately v podstatě, no. Takže pro tebe to je super, že máš pravidelný přísun práce. Hele, je to vlastně důležitý v tom, že já nemusím z Jiskry vytahovat peníze pro sebe tolik. A můžu ty peníze investovat do dalších jakoby, projektů a do věcí, protože to je něco, co máme s Kubou teďka nastavený. Minulý rok jsme dělali vlastně pro někoho jakoby, z biznisového světa dost velkou chybu, ale pro nás něco, co nás vystřelilo úplně do nesmyslu. A to je to, že ke každému projektu jsme přistupovali tak, jako kdyby ten budget byl 250% místo toho jakoby, originálního budgetu. Takže všechny projekty, které se od nás minulý rok mohly vidět, včetně toho vašeho, tak prostě jakoby, v té práci stál jakoby, 2 až 5 násobek oproti tomu budgetu, který na to byl. Ale díky tomu my máme teďka tak strašně dobrý reference, že už se nám ozývají lidi a nabízejí nám full budget. No, takže vlastně ten minulý rok byl pro nás klíčový v tomhle tom, že jsme opravdu na každou tu věc dávali jako extrémní effort a teďka vlastně konečně se můžeme jako posunout dál. Takže pro nás je to jako i strategicky do zásadní, protože třeba dělali jsme teďka fakt jeden zajímavý tender, ve kterém jsme se nějakým způsobem zkoušeli i toho, čeho jsme schopní a Zdeno vlastně byl součástí nějaký jako business research, nějaký business stránky a v podstatě na to, že existujeme rok, tak jsme se dostali do finále v tendru se Symbian, ty vole, který tady 30 let dělají nejlepší věci, kámo. Takže je to prostě nějaká ukázka toho, že směřujeme dobře, ale máme špatně nastavený ten biznis, což prostě je něco, co já vím. A Zdeno má ten biznis nastavený velmi dobře. Tak je super, že si můžete nám zájem pomoct. Extrémně. Ono to prostě fakt dává smysl, nejenom já bych to fakt nebral, že Gnosis teďka dělá v lepší. Já bych to fakt bral jako kooperaci, jo? Protože my když někde potřebujeme fakt to super kreativní řemeslo a potřebujeme něco, co prostě fakt bude takový mít ten wow efekt, jo? Že ti jako z toho spadne ta brada, že do píče, to je top. Tak nemůžeme použít nikoho jiného, než je jako Jiskra. A oni v ten moment, co mají deal, kde není potřeba jenom to řemeslo, ale tam fakt dobře potřeba naplánovat i business a brand strategie a tak, tak úplně přirozeně sáhnou zase k nám jako do lepší. Takže fakt dává velký smysl ta blízká kooperace těch agentur, protože jsme vlastně ze stejného fieldu, ale ten náš jako perfect touch je v tom druhém, co potřebujeme. Jo. Takže nám fakt chybí takhle super kreativní schopnost na to dělat ty věci nádherný. My jsme prostě technicky v agilitě, spíš, jo, jsme v té knowledge procesu, přesně tak. Takže když to potřebujeme, tak dává smysl Jiskra a oni, když potřebují zase jako ten business, tak jsme tady my, protože my jsme se velmi rychle vyhoupli do jako fakt hezkých podmínek biznesových, jo. Jsme jako etablovaný velmi hezky. Takže fakt to dává smysl jako dohromady. No. On je ten pán s kravatou a já jsem ten divnej rozcuchaný. To se mi líbí, no. Představ, jaká situace jako tady je, když já jsem ten s kravatou, vole, jo. Já jsem všude ten roztrhanej. Jako dokážeš si představit, když oba dva přijdete do firmy, jako... Ono to je vždycky jako, že se objevím já a oni, kreativec. A pak se objeví Gnosis a ty vole, to nebyl kreativec, tohle je kreativec. Ale tohle je jako přesně ten obří benefit prostě, no, že my máme tuto vizuální kvalitu a on zase umí ty věci jako dobře prodat a prostě najít tomu tu biznisový zaštítění, což je něco, co my prostě neumíme a nemáme v tom ten skill. Takže za mě to je jakoby vlastně největší věc, co se jako pro nás od nového roku pro Jiskru stalo vlastně. No. Protože teď máme konečně backupy v tomhletom a můžeme se konečně posunout. Jo a fakt ten tender, o kterém vlastně jsi mluvil, byl takovej, jo, že Ta kreativní část byla 80% práce, ale těch 20 tam bylo takových, že klidně to celý schodí a tam fakt dávalo smysl to jako propojit tady do toho spolu, jo? Že už vlastně na tom tendru jsme vyzkoušeli, že tyjo, my můžeme teďka jak lepší, tak Jiskra, můžeme nabízet jako fakt velký full service, který je hrozně stabilní jako v každém tom pilíři, takže to fakt jako je super. Fakt se těším na tohle ten rok, tyjo, jakože jak se to bude dál posouvat, protože teď jsme 2 měsíce vlastně i vymýšleli dost tu spolupráci a tyhle ty věci. A teď teprve ty věci začnou chodit ven, že jo, Cool Things bude asi první vlašťovka, tohle to si myslím, že taky vznikne velmi rychle ten lepší web a pokud to bude prostě jenom sekat, no. Yep. Ale super, nebo pro lidi vědět, že jste museli s Kubou minulý rok jako se obětovat, vrazit do toho jako kotel času jenom proto, aby ty věci byly fakt vypovídající o té kvalitě, co umíte nabídnout. To je vlastně o tom, že kdybychom dělali ty věci za ty peníze, za které jsme stávali budget, tak se nedostaneme prostě na tu no. Ale na jednu stránku my zase potřebujeme jeho, aby nám řekl, hele kluci, ty vole, tady byste mohli ubrat, jako, víš? Že vlastně my jako
my tu práci fakt tak skurveně milujeme, že jsem ochotnej tady prostě sedět, vole, 20 hodin denně a dělat to prostě za 200 na hodinu jenom pro ten dobrý výsledek, ale to prostě z rámci nějakého, ty vole, jako růstu firmy a posouvání se v biznise je to nejhorší, co můžeš dělat, že jo? Takže já potřebuji přesně někoho, kdo to trošku jako sekne. Na tom tendru to bylo fakt výborně vidět, jo. Oni to všechno jako připravili, moje strana vymyslela ten brand, oni pak začali jako říkat, jak to bude fungovat vizuálně, říkám super. Tak, ceník. A všichni ziskli jako, no ty vole. Říkám dobrý, tak to navrhněte, já se na to podívám, jak to navrhli, říkám dobrý, jak to smažem a já vám řeknu, jak se ten ceník dělá, ale zase tu kreativní část bych jako vůbec nechytil. A jo, to, co oni jsou schopní fakt v tom jako vidět, jenom z prvotního briefu, tak to je šílený, ale fakt to bylo takový, OK, tak odsud pocud je to vaše, teďka odsud pocud je to moje, jo, a takhle si jako, a zároveň se o to být schopný rozdělit, jo. My máme s Tomášem obrovskou výhodu, že tam nemáme ten problém toho ega, že jako to je tak hrozně clear, že já vůbec nemusím přemýšlet o tom, jestli by mě někdo jako ziskry pojebal, protože prostě tak. Kvůli tomu to neděláme, jo. To jde o tom jako udělat něco fakt blízko perfektnosti, nejlíp jak umíme, říct si za to, co nejvíc, co můžeme, jelikož je to skoro dobrá práce a pak se o ní splitnout a takhle ten proces je prostě nastavený, takhle primitivně funguje a vlastně necítím, že by to někde mělo být jinak, takže hrozně přirozený. To je super. Souhlasím. Takový souzněný duše. Ty bude mega. A hlavně se jakoby díky tomu na nás začaly jako lepit ty zajímavý lidi. Vlastně ty jsme začali spolupracovat i jakoby s týpkem, co dělá CMO v ShopTetu, což je prostě jakoby třetí nejvíc postavený člověk, víš co? A ten jako s náma do těch věcí chce jít taky, protože to baví s náma, chápeš? Že ho baví dělat na hezkých věcech. Takže ta premisa toho, že prostě budeme rok jakoby konit ty vole za 40% budget, se jako vyplatilo extrémně. My jsme takhle měli s Kubou dřív, ale ono, když to pak přesahuje už z toho prvního roku až do třetího, tak si řekne, že je něco blbě. Musí tam být ta hraní. Jakože pak přesně nastala ta situace, kdy jsme dostávali joby, které nebyly dobře zaplacené, ale už jsme museli jakoby odmítnout. Už jsme museli říct, ale ne, tohle prostě nemůžeme dělat. Jakoby, no. Takže teď jsme v té situaci vlastně, že teď už konečně budeme vypouštět nějaké věci, které byly fakt jako dobře zaplacené, děláme jedny architekty a od toho momentu já už to považuji, takže prostě nepůjdeme s cenou dolů, protože už máme za sebou ty reference, zároveň tady máme prostě nějaký jako strategický partnerství s tebou. Máme Kubu Jägra, což je prostě taky člověk na biznis, který dělá vlastně v Drivetu na vysoké pozici a už se jenom nabalují prostě kolem nás ty lidi, ale samozřejmě člověk, který dělá CMO v ShopTetu nebo dělá head of Drivetu, nebude prostě moc být placený za 200 na hodinu, chápeš, tam se jako dostáš liter plus, takže... Já jsem včera měl meeting s tím novým potenciálním klientem a říkám, jak jako, že šli přímo za mnou, nešli za lepší, šli jako za mnou a že za mnou je lepší. A oni viděli můj rozhovor u Vojty Žižky a byli jako, že my jsme zrovna potřebovali tu službu a to, jak jsi mluvil, super, takže jdem do toho. A já jsem kdysi na díle makal. A teďka jako stačí, když se někdo pustí video. Říkám, jako kámo ten Vojty Žižka. Jako podle mě velký value. Jo, Vojtu sleduje podle mě hodně takových lidí, takže to může... To je fakt obrovský valid check. No tak děkujeme moc za insight do tohohle vašeho fungování. Jdem k Oleně do Drápiky, což je moje nechtařka už hrozně moc let. Teďka jsem dlouho nechty neměl, tak mě to trošku fixne. Jak často chodíš? Normálně chodím tak jednou za měsíc. Ale teďka jsem dlouho nebyl, jelikož jsem tomu dával trošku refresh, měl jsem takovou klidnější fáze, ani vlastně nemám obarvený, ale už se takže to... Takže zanedbaný nechty, jo. Teďka je to, ale to se to zachrání. Jak často se potkáváš s kritikou? Na nechty jako takový? Aha. Vlastně docela často. Nebo je to hodně odlišný, když jsem v Česku a když jsem jinde. Ale v Česku vlastně fakt jako hrozně strašně, jako velmi často. Ale nějak se mě to nedotýká, víš co. Za prvý jsem na to už zvyklý, lakuju se nechty fakt už docela dlouho. Takže vlastně všechny možné věci, které na to jdou říct, tak už jsem slyšel několikrát, takže nic moc novýho. A nevím, je to nějakou jako součástí a moc se mě to nedotýká. No jasně. Tak je to nějaký prvek, který patří k té tvojí image, stejně jako ty melírovaný vlasy, ne, který často máš. Jo, takže fakt to vnímám. A stejně jako ta moda, jo, fakt je to prostě tak nějak současně. Je to takový to, když mě necháš úplně absolutně svobodnýho, dělej si, co chceš, vypadat, jak chceš, tak já nejspíš skončím otrhanej, nejspíš skončím jako s růžovýma vlasama, nejspíš s nalakovanýma nechtama a celý pokérovaný. Je to hrozně autentický, takže. A nejvíc crazy nechty, který jsi měl, nějaký jako výstřední? Jo, dávali jsme na ně takhle různý ty stříbrný srandy, že už to nebylo jenom jako lak, ale že jsme na ně připevňovali, jak se jmenuje, charms.
Je to tak? Yeah. Nice. Tak jsme na ně připomněvali jako Charms a to už bylo docela jako na mě, že už to bylo takový zajímavý, ale zatrhávalo se mi to za volant, takže to nebylo úplně praktické. OK, když teďka úplně odbočím, jestli máš nějakou stanovenou jako denní rutinu, jako někdy čas, kdy prostě stáváš, co ráno nevynecháš? Hele, je to takový, je to nárazový podle toho, jak mi je. V tom úplně nejstandardnějším režimu, když tak nějak jako zvládám, je mi fajn, tak se snažím spát od 3 do 9, 6 hodin a mám docela pomalý rána, takže vstanu, jenom čeknu maily, že se neděje něco jako urgentního, akutního. Když ne, tak nakrmím kočky, objednám snídaní sobě a dám si tak jako hodinu chill, jen tak se jako probrat a zhruba po té hodině a půl začínám pracovat tím, že se pustím jako do mailů, do stand-upu a tak dalšího. Mám tam jako samozřejmě v tom kolečku, když jdu z patra dolů nakrmit kočky, jak se stavím v koupelně, že jo, hygiena, skincare a tak dále, ale jako kdy, a hlavně jsem v tom fakt hodně fluidní podle toho, jak se cítím. No, jakože když mám horší období, tak prostě otevřu oči, jsem rozbitý, zůstanu půl dne ležet a nic jako rutina neexistuje v ten moment. OK. A tedy jsi vlastně říkal, že chodíš spát ve 3 ráno, protože já vzpomínám, že jsme tak chodili spávat i my. Máš to nějaký vyložený důvod, nebo ti je prostě sympatický být jako dlouho vzůru a... Hele, já jsem vlastně vždycky jako chodil pozdě spát, že už fakt od docela dětství si pamatuju, že jsem býval jako do půlnoci vzhůru, tak jak to preferuju. A docela dobře se mi vždycky pracovalo v noci, jo, že máš prostě klid, nikdo nepíše, nikdo neotravuje, fakt můžeš jenom sedět a jako pracovat v tom, co chceš. A tím, že jsem se naučil spát takhle jako od 3 do 9, tak mám celou tu noc, jo, že prostě chodit spát ve 3 je fakt jako pozdě, ale stávám v 9, kdy všichni začínají makat, takže mi ani nic neuteče z toho rána. Takže mám pocit, že jsem jako fakt časovou efektivitou pokryl úplně jako všechny možnosti, které tam jsou nutné, takže je to úplně optimální pro mě. To je dobrý, my chodili spát ve 3 a stávali v 1 třeba, takže to bylo horší nám utek jako půl den normálního člověka. No, víš co? To mi právě přijde dobrý, že říkáš, že chodíš spát ve 3, ale stáváš v 9, tak vlastně ve chvíli, kdy se vlastně rozjíždí normální život jako lidem. Tak já už, tak já už vnímám, když oni se jde jako v tom kanclu, že jo, a když mi přijde něco urgentního, tak vlastně já už jsem vzhůru a jsem schopný na to, když tak jako odbavit hnedka, že vlastně nikdo by to neřekl, že jsem byl vzhůru do 3. A když jsme byli u té rutiny, tak takhle jako ráno máš nějakou jako snídaní, na který si potrpíš, nebo to máš prostě taky nárazově? Hele, jako nejvíc objednávám nějaký vejce Benedikt nebo tak něco, jo. Většinou se motám okolo něčeho takového, ale dost nárazově, podle toho mám nějakých jako 6 preferencí, které prostě točím podle toho, co se mi zrovna chce. Kdy jsi takhle během dne nejvíc aktivní? Standardně to bylo vždycky v noci, ale zhruba tak před půl rokem se to změnilo a fakt nejvíc aktivní a produktivní jsem okolo toho poledne, kdy fakt dokážu odbavit. Vlastně předtím, než odpoledne vyjdu někam ven nebo vyjedu, tak už mám většinou tu listu prázdnou. Takže je to většinou vlastně v té pro mě dopolední fázi, která probíhá okolo toho poledne. A pak mám teda druhou vlnu. A to je právě jako fakt ten večer, že se dostanu, že odpoledne se odběhám, co chci, dostanu se domů okolo 8. 10. a pak znovu se dám k počítači a to je ta druhá vlna, kdy jsem jako efektivní, že i ten můj pracovní blok je takhle rozdělený jako na 2 části, nějak mi to vyhovuje a hlavně zvládnu během toho dne odbavit všechno, co se stalo nebo bude dít a večer to čeknout, že se to stalo v pohodě, takže to mám vlastně hrozně pod kontrolou. Co je ta nejčastější aktivita v tom odpoledním bloku, který máš volný od práce? No, jako aktuálně bych, nebo aktuálně, ono už tak bude nějakou dobu, tak to je fakt jako čeknout ty modní story, jak to tam vypadá. Takže dvakrát týdně si jedu na Pařížskou se podívat, co tam je jako novýho. Protože mi to je prostě blízký a nebo prostě nějaká socializace s kámošima, jo? Jako jdem někam na oběd, jdem prostě někam ven nebo tak něco takový, jako hodně se socializuju teďka. Hodně lidí jako jsou peníze nebo psychický zdraví, tak hodně lidí o tom jako mlčí. Měl jsi to taky tak, nebo jsi byl od jak živá takhle odevřený ohledně tohohle mluvit? Nebylo. To fakt přišlo nějakým seberozvojem. A zároveň to nebylo jenom, že jsem věděl, že to tam je a jenom se o tom bojím mluvit. Mně trvalo strašně dlouho si vlastně uvědomit, že nějaký takový problém jako je. Jo. A pak přišla ta vlna, kdy bylo vlastně jednodušší o tom nemluvit. Takže já, když jsem začínal vlastně třeba na vejšce, tak spoustu těch důvodů, proč jsem tam nešel, fakt bylo. Jako pocházelo z nějakých jako mentálních problémů. Ale bylo vlastně mnohem pochopitelnější se tvářit, že jsem se na to prostě
Že než někomu něco vysvětlovat, proč a jak to je, tak... No a hlavně sám jsem neměl ani odpovědi na ty věci, jo? Že vlastně, když tomu sám úplně nerozumíš, jak se to pak blbě jako obhavuje, že jo. A to kreslil Gnosis, tak jistě? Jo, to je Gnosisová práce. Koho jinýho taky. To je šikovnej klub. No, každopádně teda nechte ready, inspirovaný Chainem a můžem pokračovat. Teďka pojedem ke mně. Yes, yes. Tak jsme se po celém dně dostali tobě v klidu a nikam teďka nespěcháme. A vlastně, sice až teďka v půlce dílu, ale já bych se chtěl vrátit úplně, úplně na začátek. Když tě klidně nechám třeba i trošku otevřenějc o tom mluvit, že ti ne vždycky budou nahrávat, ale kde ses vlastně vzal, ne, jak ses od vzal, mámy, ale, že jo? No jasně, ale kde to vlastně všechno začalo, ty, jako... OK, moje vystupování. Přesně. Hele, vlastně jeden z mých nejlepších kámošů, David, který dřív dělal na Instagramu protivnýho, tak dělá u mě markeťáka. Mm-hmm. A už hrozně dlouho mi říkal, jako ty máš ten lifestyle, to by byl hrozně dobrý content. Já jsem vždycky, to jako vůbec není pro mě, já nemám vlastně zájem být jakkoliv vidět nebo cokoliv. Ale vlastně s tím obrovským nárůstem takového toho toxického grindsetu, kdy já jsem měl plný TikTok toho, že jestli je ti 20 a neděláš 100 litrů měsíčně, tak jsi pozadu a podobný, jako pí***. Můžu mluvit prostě. No určitě, jo, musíš. Paráda. No a prostě podobný pí***. Tak jsem byl jako, tyjo, to jsem vlastně docela dobrá ukázka, že to je vlastně jako hovadina a můžu to úplně jako devalidovat. Já to můžu úplně shodit. Protože skoro určitě jsem nějak číselně úspěšnější než většina těch lidí, co tyhle věci říká. Mm. A zároveň díky svým jako svým mental healthu vidím, že to vůbec je jako, že to je úplně mimo. A říkám, to je vlastně ta myšlenka, díky který já, nebo kvůli který já budu ochotnej vystoupit z toho svého komfortu, ty anonymity a něco předávat. Takže to byl úplně ta první idea. Jo. David mi už celou dobu říkal, jako ukazovat, že takhle ty věci nakupuje, že to tady nikdo nedělá. To je dobrý nápad. Říkám, jo, ale k čemu mi to bude? Ale pak jako to schazovat, ten grindset okolo, že vlastně mnohem důležitější, než jako makat a kašlat na to, jak se člověk cítí a hlavně jako být úspěšný a první milionář v rodině a podobného hodiny. Tak je podle mě důležitý jako se vnímat, poslouchat, být k sobě nějakým způsobem citlivý a jako pracovat se sebou s těma kartama, který člověk dostal. To byla ta myšlenka, že si říkám, já vlastně všechny dokážu hrozně diskreditovat, že vlastně nejspíš nejsou tak úspěšný jako já a já dokážu říct, že dělej píč. Já jsem si říkal, co tě k tomu přimělo, že jo? Protože většinou, když se těch slavných lidí zeptají, jestli peníze nebo sláva, tak řeknou, že ty peníze. A jo. U tebe to bylo naopak, ty jsi měl ty peníze a pak jako přišla ta sláva. Já jsem si říkal, jaký je ten důvod, že vlastně to chce ukazovat. Jo. A tady to úplně chápu, protože většinou těchhle videí, že jo, ty lidi vystupují, hele, musíš makat každý den pro to, abys dosáhnul toho, čeho chceš. Ale to, když děláš jako, nevím, 15 hodin denně, tak se na tobě podepíše zdravotně a je to pak znát, že? Takže jo, chápu, jo. Chápu, že jsi chtěl ukázat jako právě pro mě, druhou pro mě to stránku fakt, toho. Pro mě to fakt byla jako diskreditace všech těchto z těch jako nápadů, že vlastně by měl člověk úplně ignorovat, jak mu je, protože je pozadu a něco mu uteče a podobně. Říkám, OK, já jsem si to vlastně v těch 19 myslel taky a vidím, jaký to na mě mělo pak jako dopad a jak hrozně to jako bolelo. A říkám, já jim řeknu, že jsou vlastně úplně mimo. A hlavně, když už pak s nějakou jako trošku businessový knowledge vidíš, že to je vlastně jejich modelek na nějakých kurzech, vydělají oni nějaký prachy a tak. Říkám, OK, tady vlastně chybí oponentura. Tak já jim budu říkat, že vlastně dokážu být úplně v pohodě úspěšnější a bohatší a bůh ví co všechno. A zároveň si myslím, že všechno, co říkají, tak jsou vlastně píče. Takže to byl vlastně takový protest proti němu. Já jsem právě na tebe úplně prvně narazil na TikToku a já nevím, jestli jsem v tu dobu začal vnímat, že teprve to lidi začali dělat, že dávají jako fotky a dá se jako swipovat, jako takový ty tvoje denní vlogy a říkám úplně, jsem to viděl poprvé, říkám, ty vole, moc nechápu, jako co to tam je a teď najednou vidím, že na nákupech a vidím tam něco úplně drahé, říkám, ty vole, co to je. Tak jsem to ještě jako přejel a za týden jsem na to narazil a od té doby jsem tě právě začal vnímat. Ono to není tak dávno, já jsem jakoby upřímně do tohohle dílu šel s tím, jakože, že jsem si schválně moc nechtěl zjišťovat, že jsem tě chtěl poznat úplně jako čistě, okay. Že dneska tě poznám. Takže jsem si jako načetl pár věcí, máme jako rešerš a to, ale právě jsem vůbec ze začátku nevěděl, co od tebe jako čekat. Uh-huh. No to už vlastně byl jenom takový jako nástroj, jak to dostat k lidem do myšlenku. Jo? U mě každý ten den je jiný.
A to, že třeba mě je hůř, nemá žádný specifický trigger. To se prostě děje. A ten daily vlog je vlastně dobrá ukázka, že tyho, že včera jsem měl super, dneska vstal a prostě jako leží, je v depresi, prostě není mu dobře a tak. Co zatím je? No, ono v tom vlogu předtím je vidět, že vůbec nic. Takhle to prostě u mě funguje, takhle já to fakt doslova mám. A tohle se byl úplně výborný formát, který to umožnil. A pak teda to, že to byl swipe těch fotek, tak to už je práce Davida, který jako říkal, hele, to je úplně nová funkce, ona bude mít nějaký potenciál, aktuálně to nikdo nezná. Ty vlastně teoreticky můžeš být ten, koho si lidi představí, když uvidí ten slider těch fotek. Takže to už byl jako takový marketingový tool, bych řekl. Ale ta myšlenka zatím byla fakt taková, že ono prostě bude vidět, že já teďka jsem se dělal 3 dny skvěle, nic špatného se nestalo a teďka jsem úplně v hovnech. To je dobrý, protože takhle to fakt funguje. Jo? Spoustu lidí si myslí, že deprese jako muž můžeš mít jenom s nízkým testákem a myslí si, že když tě narvou na testák, tak to bude automaticky dobrý. Takhle to vůbec nefunguje. Může to být ten důvod, ale taky to může být úplně jinde. Jo? A takže to takhle ukázat a vlastně fakt ještě donedávna já jsem začal asi v srpnu nebo v červenci, něco takového. A první vlog jsem vynechal až teďka v únoru. Takže tam je fakt jako 4-5 měsíců zdokumentovaných každý den, kde je to up, kde je to down, co vypadalo ten den předtím, aby bylo vlastně víc pochopitelný, že to nemusí mít úplně příčinu. No jasně. Já jsem právě si i všímal, že já to jakoby chápu, že to je nahoru dolů, kolem nás je spoustu lidí, kteří prostě na tyhle věci trpí, ale právě jsem si úplně říkal, že ty jsi tam měl, jak je ti fajn, pak vlastně jsi někdy něco koupil, super, hezký den, pak kočky a najednou je ti na hovno. A jsem občas někde rozklikal jako komentáře a viděl jsem, že se vždycky našel někdo. Jak ti může být na hovno, vole, když byl tam, tohle si skoupil, vole, na co si stěžuješ, vole, a tak. Že nad tím jsem se jako docela ujebával, jakože není to vtipný. A přišlo mi to prostě jako vtipný, víš, že si lidi nad tím jako vůbec pozastavou, nebo že tak. Jako kdyby peníze měly znamenat instantní štěstí. I když asi spousta lidí se takhle představuje, že jo, že si řekneš už na začátku, hele, ty mít tamhle jako milion na účtě, pak už mi nebude nic chybět, ale pak ty máš milion na účtě a zjistíš, že to je úplně stejný. No, že se vlastně nic moc nezměnilo. No. A spoustu lidí fakt potom, co vyřeší tu hranici, ten level toho, že vlastně to jo, teďka už mám peníze a nemusím se obávat toho, že zaplatím nájem a vím, že jsem v pohodě, tak můžou až dál poznávat sebe a tam fakt už jako najdou, že ono toto štěstí jako nepřineslo. To se vlastně stalo mně, jo. Já jsem měl problémy, jako co se týče nějaký psychiky, jako vždycky, ale myslel jsem si, že kdybych byl zajištěný a neměl bych tam tyhle trable, tak to bude dobrý. No jo, ale pak se to stane a říkáš, tak tomu se neudělalo, jo, jako tak super, tak vím, že budu mít kde bydlet, to je fajn, to je hrozně důležitá potřeba, kterou jako naplníte super. Ale zároveň to prostě nedefinuje to štěstí. Jo. No, určitě to může být ta složka, která ti pomůže k tomu, aby ses prostě cítil fajn, to bez pochyby. Ale je to spíš jako, že to otvírá možnosti. Jo, že se cítíš možná jako stabilnější, ale nevyléčí ti to prostě žádný. Jo, dá ti to větší pocit bezpečí. Dá ti to větší pocit bezpečí, protože prostě teďka jak jsem, tak jsem safe. A teďka, kdybych prostě rok nemohl makat, tak jsem safe a nehrozí mi prostě nic. Seš jako v bezpečí, je to dobrý. Ale nevyřeší to, když tvoje hlava bude úplně s jinýma věcma. To se nedá vyřešit takhle. A jaký jsi byl jako dítě? Malej? No, hodně introvertní, jsem furt, ale už se nějak zvykám. A hodně nesebevědomý. To už jsem nějak vypiloval. A hrozně brzo jsem jako musel dospět. Jo? Ta situace, která byla u nás, to k tomu prostě jako vedlo, že jestli v tom chceš přežít, tak nějak musíš takový to dětství jako posunout. Takže jsem vždycky od hrozně útlýho věku vnímal, nebo dostával dokonce i jako v té době myšlené jako komplimenty, že páni, tak v takhle brzkém věku takhle vyspělej. No jo, ale ono to je vlastně trauma response. To by nic jiného nezbývalo. No že právě, jo, že vlastně nemáš takový věc. Jestli chceš tuhle situaci zvládnout, musíš dospět. Jo, takže takový jako tichý, introvertní, nesebevědomý, ale už v hrozně brzkém věku jako velmi uvědomělej o finanční stránce a o nějaký bezpečnosti domová. Tak, jo. Měl jsi kvůli tomu nějaký potíže ve škole? Nebo? Nebo tam se to vůbec neprojevalo? To jo, jakože já jsem byl vždycky jako docela od rány, ono z takového malého městečka na Pardubicku to jinak ani nešlo. takže tam to bylo takový, že
neřekl bych, že nějak extra. Jsme se tak všichni nenápadně šikanovali navzájem, ale nikde to nějak jako nepřerůstalo docela. Tam bych řekl, že to bylo docela klasický. Že spíš to, kde se to projevovalo, tak fakt to byly ty momenty, kdy jsem měl být vlastně doma a v pohodě, tak tam jsem to spíš jako, tam to bylo poznat. Ale ve škole bych řekl, že docela jako v pohodě až na nějaký momenty. Ale ty tam zase měl každý, takže nic různýho. Takže to, že tvoji rodiče měli insolvence a tak, tak myslíš, že tě to formovalo v tom, že jsi tam, kde jsi teďka? Myslím si, že ne. Myslím si, že mi to... Ono mi to jako dalo ten drive, jo, že jako víš, že takhle to je plvý, tak jsi jako úplně tam opak. Jsi to jednou takhle někde zmiňoval v rozhovoru. Že chceš tu polaritu tomu, jo. Jakože u nás to bylo finančně jako fakt blbý, ale jak už jsem právě jednou říkal, pro mě jako pro dítě to doma nebylo blbý kvůli tomu, že nebyly peníze. A jasně, že jsem chtěl víc, takže jsem prostě chtěl spoustu věcí a Bůh ví co, ale není to to, co definovalo, že to je doma blbý. Jo. Částečně mi to ten hlad jako dalo, jo, že prostě doma peníze nebyly a bylo to blbý, tak možná kdyby peníze byly, tak to tak blbý není. Takže to je tam ta přímá rovnice, že ty prachy chceš, protože je větší šance, že to bude dobrý. Protože jsi vyzkoušel, jaký to je, když je nemáš. Ale nemyslím si, že pokočky něco rozebírají, klidně nějak odžiňte. Ale nemyslím si, že jako nějaký ten drive mi to dalo. Mám pocit, že bych to dal jako bez něj. Možná pomalejc, možná ne do takových výšin, možná bych právě nešel přes ty hranice té péče po sebe, jo? Že jsem fakt byl, možná to, co mi to dalo, je to, že jsem byl fakt schopný zanedbat sebe s tím, že tady je ten cíl těch peněz. To možná jo, ale jinak ta schopnost toho dosáhnout, to ti asi jen tak nic takhle nevzbudí. Kdy jsi vlastně odešel od rodiny? To bylo asi na třikrát. Jakože jsi odešel, pak se vrátil? Jo. Já když jsem byl malý, tak jsem už byl tak jako spíš u babičky a dědy, než u rodičů. To bylo fajn. Pak jsem byl teda u rodičů, to moc fajn nebylo. A pak jsem se tak jako náhodně toulal, že jsem furt jako cestoval mezi babičkou a dědou, protože tam se nehádali, tam byl klid, tam to bylo safe dobrý. Safe place prostě. Právě. Zase zpátky k rodičům, kde to bylo prostě jako blbý. A v 18 vlastně, tak hned jak mi padlo 18, tak jsem se sebral a šel jsem do prdela. No a v tom moment, co jsem odmaturoval, tak jsem šel okamžitě do Prahy, že prostě tady půjdu na výšku a tak. Hmm. Takže vlastně docela brzo. Ty jsi někde říkal, nebo nevím, jestli jsem to četl, teď si nejsem úplně jistý, ale že na střední jsi měl jako problém, že jsi v určitých obdobích třeba propadal nebo něco takového? No já jsem vlastně většinu té střední byl někde na čtyřkách na henkách. Ale nebylo to tím, že bys byl hloupý, bylo to tím, že... Jsem byl línej. Já jsem byl hrozně jako nemotivovaný. Mm. Jo, jakože jestli mě pustí do dalšího ročníku, tak je mi jedno, jestli s dvojkou nebo se čtyřkou. Mm. A mě to projdeš. Tak o tom hlavně pak vypovídá maturitní vysvědčení, že jo? To se vyznamená. Jo, přesně tak. Tam už jsem si říkal, že to by bylo jako dobrý. Tak jsem se na to jako naučil a všichni učitelé byli v šoku, já vůbec. Jo. Ale já jsem fakt celý 4 roky byl prostě na čtyřkách s průměrem 4.1, měl jsem enka šílenou absenci. Fyzikářka mě nechtěla pustit, když jsme měli povolenou absenci 25%, já jsem měl asi 72. Jo. A ona jako, že mě si mě nemusí pustit, říkám, tak já odmaturuju v září. Mě to zase tak jako žíly netrhá. A jak já tě pustím, ale odmaturuješ, já jsem maturoval ze znamenání, ona byla hrozně v šoku. Říkám, já ne, jako, já jsem věděl, že ty věci nejsou těžké, jenom jsem prostě neviděl důvod, co dělat. Takže jako, jo, asi tak. Já jsem byl jenom hrozně jako nemotivovaný a neviděl jsem jako moc důvody. Jakože, a vlastně doteď bych to asi nechápal, proč dvojku a ne čtyřku, když nemáš žádný ambicí na školu, kde na to koukají nebo tak něco. Mm. Já jsem byl kreativec, u kreativců je úplně jedno, jestli měli dvojku nebo čtyřku. A ty jsi, sorry. Jsem se chtěl právě zeptat, jako neměl z důvody nebo ambice, jako že jsi necítil už na té střední, že třeba škola ti k něčemu vyloženě bude, nebo kvůli čemu to tak bylo? No, já asi částečně jo, ale to ne, že bych tím jako pohrdal, to spíš jenom, já jsem věřil nějakým svým jako skillům, který už jsem v té době měl, jo. Já jsem byl kreativec a docela jako schopný. Nebyl jsem to schopný ještě stavit v nějaký biznes a v nějaký peníze, ale jako ty výstupy ode mě byly dobrý. Mm-hmm. Mně bylo vlastně jedno, co si o mě myslí nějaká jako dějepisářka, víš co, jakože... Ty už jsi v té době tím nějak přivydělával, nebo? Jo, ale velmi limitovaně, spíš to bylo jako kapesný, než by to reálně něco vynášelo, jo? Jako nemohl jsem si dovolit prostě si koupit nějaký oblečení drahý, nebo tak něco, bylo to fakt spíš na nějaký existence, v obědy, v odpoledkách, nebo tak něco. Takže jako tím jo, ale spíš já jsem věděl, že to, kde já se chci nějakým způsobem uplatnit, což byl v té době jako grafický design a v kombinaci s nějakou technologií,
tak že vlastně ty známky nejsou zase tak zásadní. Jo. Hmm. Jako, že ses nehonil prostě za jednička, vám stačily ty čtyřky. Nebo no jo, že, jo, jo, jakože mě šlo o to nepropadat. Hmm. Víc jsem vlastně, nevěděl jsem v tom moc smyslu. Hmm. Pak jsi šel vlastně po té střední na vejšku. Jo, jo, jo. Jsem šel na uměleckou, ale jediná, která se mi líbila, tak byla soukromá, takže jsem se zadlužil. Asi 85 litrů nebo tak něco na první rok. S tím, že do druhého roku vydělám na druhý rok. A po dvou, třech měsících mě vyhodili. Ty krávo. Já jsem tam moc nechodil totiž. A to asi nebyl úplně lehký krok se zadlužit po tom, co jsi vlastně jako zažil asi v mládí, ne? Nebo... Jako nebyl, no. Ale zároveň já jsem to nevnímal jako moc big deal. Jako říkal jsem si, OK, hlavně nespadnou do problému, protože jsem to viděl u rodičů a tak. Na druhou stranu, proč bych to sakra nesplácel? Plus to byly jako docela rozumné podmínky, jo, že to nebylo, že každý měsíc musíš vydělat něco, že to bylo takový fluidnější pro mě, díky bohu. Ale jako jsem si říkal, OK, ty peníze určitě chci vrátit, tak to je jasný. A když nevydělám na druhý rok, tak půjdu do práce a splatím to z toho, tak co se může stát. Ale vlastně já jsem to vnímal, že to je vlastně jediný přijatelný scénář. Mm. Jo, prostě chceš na tuhle školu, najednou nechceš, stojí to prachy, který nemáš, tak co chci dělat, no, tak se budu šel. A jak jsi to vlastně splácel? Normálně z toho, že už jsi dělal nějaký svoje jako tak, kšefty? Já vám to skočím. Jak jsi to splácel? Já jsem potřeba to u tebe vydělat ten port. On to začal dělat nějaký... Ne, tak se zeptej znova. No a když tak to bude stříhnout, tak to bude mezi sebou. Bo to prostě dám. A jak jsi to splácel? To bylo strašný. Ty jsi během toho studia té vejšky vlastně dostal k tvýmu biznesu, ne? Tam se to začalo pořádně rozjíždět. Jo. A ty jsi vlastně lívnul tu školu, skoro jsi tam nechodil. Takže těch 80 jako najednou vyplynulo. Jo, hele, docela se to dalo. Já jsem vlastně už při té vejšce jsem měl nějaký part-time job. A tam jsem se jako úplně nelíbil, takže mě docela po nějaký chvíli katli. A i ta vejška vlastně byla taková, že tím, že jsem začínal zároveň ten job, kde jsem si jako říkal, tohle to dává peníze, ta škola ne. V té škole jsem viděl, že mi to za stolik nedává, že i ty profesoři, kteří mě tam jako učili na soukromé škole, měli ten skill docela podobný tomu, co já tehdy. A ještě do toho se mi dařilo získávat nějaký první zakázky jako v nějakém freelancingu, tak to vede moment, všechno se tak nějak úplně přirozeně jako utnulo. Z té školy mě vyhodili, jakož už jsem tam jako fakt dlouho nebyl. Z té práce řekli, že jako taky kšáp. A to už byla grafika tenkrát? Jako? Jo, jo, to bylo tak napůl jako frontend coding a grafika. A mě zbývaly prachy asi tak na 2-3 měsíce života. Říkám si, OK, tak jako tady jsem dokázal mít nějakou zakázku za 20-30 tisíc. Co když se tomu budu věnovat fakt jako naplno? A v ten moment, co byl ten půž, že mě vyhodili z vejšky a vyhodili mě z té práce. Říkám, tak já ty 2-3 měsíce života fakt jako zkusím prostě freelancovat. A to se velmi zadařilo, no. A co jsi měl tenkrát třeba za klienty? Co jsi dělal za věci? To byly malý SMIčka. Já jsem si většinou našel nějakou agenturu, kterým jsem dal prostě nějaký fair podmínky s tím, že budu dodávat pro vás a vy nebudete potřebovat jako grafika. Takhle jsem si ty agentury našel 2-3 a byly to prostě nějaký, já nevím, údržbáři a oprava vejtahů a komunistí pekárna, tak vždycky potřebovali někde nějaký logo, nějaký web, nějaký vizitky, tak jsem takhle prostě do 3 agentur dodával prostě z toho svého malého bytu a jako zjistil jsem, že vlastně když 3 agenturám neřekneš o 55, ale o 20, tak máš ve finále 60, jo? A že ti dodají mnohem spíš, než říct jedný o 55. Takže jsem takhle tímhle způsobem velmi rychle vlastně dosáhl na docela hezký jako peníze a najednou těch 80, na který jsem si říkal, já nevím, jestli je dokážu za 5 let splatit a ještě každý rok vydělat dalších 80, tak byl měsíční příjem, jo? A říkal jsem si, OK, tak to je... A ty agentury jsou ideální stav, protože ty ti furt bouvali, že jo, ty nový job. Právě, jo, oni mají své salesy, oni to mají jako součást velkého projektu, že jo, kde rozvíje nějaký brand, nějaký business a ty jsi jenom pro ně taková malá část, takže to bylo vlastně v té době hrozně dobrý a já jsem měl vždycky velmi dobrou jako efektivitu času. A tímhle způsobem jsem vlastně fakt dokázal odbavovat. Tam byl moment, a já doufám, že to neuslyšej, ale já jsem vedl momentálně 4 fulltime na sebe. Jo. Prostě každá z těch agentur mi platila nějaký fulltime za pade. Já jsem táhnul 4. Prostě papírově jsem makal denně 32 hodin denně. Ale jako zvládal jsem to. Fakt jsem jako... A nespal si, ale ne? No, jako moc ne, ale zase mi to tahalo šílený prachy. Že jo. Tak to byl právě ten moment, kdy jsem si říkal, jako OK, tak tady prostě zapomenu nějaký osobní život, ale dokážu velmi rychle vyfakturovat fakt hodně peněz. Takže tak. A pak ten další flip už byl jako na firmu. A když se vrátíme k tomu, když jsi udělal první velký prachy, co jsi za to koupil? Jaký p***.
Dobře. Já první jako fakt velký, když jsem si řekl jako velký, tak to byl jeden projekt, který... Nebo co jsou velký, no, proto jak to bereš? 200 litrů mi přistalo na účtě z jednoho projektu, ale to už jsem jako freelancoval třeba půl roku, 7 měsíců a najednou se mi podařilo něco jako střelit za 200k a to mi přišlo prostě jednorázově na účet. A to jsem třeba za víkend nic neměl, jako mi zbylo 30 na účtě a nakoupil jsem hovadiny, jakože nějaký první hadry, koupil jsem televizi, PlayStation, prostě úplně ten svůj sedm, no, prostě. Nutný prostě. A říkal jsem se, jako tak snad to nebylo naposled, co jsem vydělal takovýhle prachy, no. Podle mě každý takhle, kdo vydělá první velký prachy, by si je měl jako užít, ne? Jo, já bych každý po svém samozřejmě, ale... Znala, jo, no, já to v té době moje bývalá přítelkyně makala v nějakém obchodě a já jsem ji vyzvedl prostě v tom obchodě a říkám, mana, už je 200 km nakupovat. A my jsme bydleli fakt jako v malém bytě a když jsem ještě chodil do té školy, tak jsme byli fakt jako hodně chudý i v té naší domácnosti, jo. A já říkám, mám na už 200k, to rozmrdá. A ona byla taková jako racionálnější, že fakt, a nenecháš to stranou, říkám, to je, no, to vydělám znova. No, docela risk. Není to do nejchytřejší, co můžeš udělat, ale bylo to nejzábavnější, co jsem dělal. A tak asi to je prvotní reakce takhle někoho, jo, kdo je okolo 20 a vydělá nějaký větší peníze, tak mu nenapadne, hele, mohl bych to tamhle zainvestovat, nebo... Každý není Vojta Žižka. Tak když se vrátím úplně na začátek, po kom jsi vlastně kreativní, jestli máš někoho v rodině, po kom jsi něco vůbec? Nemám, vůbec. Prostě se to objevilo v tobě nějak? No jo, a vždycky to tam bylo. Fakt jako, že když se koukám na nějaký své úplně jako velmi brzký dětství, tak to tam fakt vždycky bylo. Takže jsi nikdy nebyl jako k tomu vedený vyloženě? Rodiče byli dělníci, když jsem byl jako dítě, děda s babičkou vlastně taky. Jo, takže fakt jako čistě dělnická rodina a vlastně nejenom, že jsem k tomu nebyl vedený, ale třeba od rodičů jsem je častokrát jako slýchal pěkný, ale k čemu, jo? Že zatím vlastně nejsou peníze, jo? Což je to, co jsem si myslel celou střední, že vlastně být kreativní je hezká vlastnost, ale k čemu ti to vlastně? Tak oni ty dělnický pozice moc nevěří v nějaký ty kreativní činnosti. No jasně, dokud neděláš rukama, tak to nejsou ty odmakané peníze. A nebo tou hlavou, jo? Jako tak buď programátor, když jsi do toho počítače, jo? Já jsem ve Photoshopu sázal nějaký kavry a slyšel jsem buď programátor, říkám, kurva, co to vlastně je? takže vedený jsem k tomu nebyl, vlastně bych řekl, že možná naopak, ale zároveň to tam fakt jako vždycky bylo, jo, fakt jako v tom kóru mě, že to byla naprostá autentičnost. A když ses poprvé dostal takhle ke grafice? Že bys si jako koupil Photoshop a dělal nějaký první grafiky? To by bylo třeba 11. Hráli jsme s mým spolužákem na základce Counter-Strike 1.6. A on hrozně miloval jako e-sport, v té době, co e-sport jako nikdo neznal. Takže jsme každý týden zakládali nový klany. A vždycky na ten klan jsem designoval nový logo. A to bylo úplně poprvé, co jsem se dostal k nějaký grafice, že jsem stahoval nějaký prostě softwary na tvorbu loga. Hovno, já taky. No nějaký AAA logo a tak, že jo. Prostě úplně šílený softwary na tvorbu loga. Dřív byly ty fora, že jo, tak vždycky do těch, no, jasně, těch, no, těch jasně. Podpisů, že jo, se dávalo. No, takže to bylo úplně poprvé, když jsem jako tvořil grafiku, tak byly prostě loga na naše CS-kový klany. A teda to byla dobrá škola. Teď mi došlo, že já vlastně taky poprvé s grafikou jsem se potkal. Já jsem hrál Metin. Okay. A tam vždycky nad jménem byl jako cech, v jakém seš cechu. A malá ikonka. Malá ikonka. A tam jsem vlastně poprvé taky něco musel nakreslit. Třeba týden jsem se snažil zjistit tu přesnou velikost, který to má být, jo, aby to tam šlo umístit. Ty vole, no, a to byla dobrá škola teda. Už tak to já poprvé dělal v malování. Já taky podle mě v malování a musel jsem to ale přes nějaký programy dát do toho formátu správného, nesprávné velikosti. Už si to nepamatuju, ale jsem se taky potkal poprvé. No. No, co mě zajímá vlastně, tak ty jsi se minulý rok přejmenoval. Je to tak. Ze Zdeňka na Zdeno. Proč vlastně? Mně těch důvodů tam je několik. Mě vždycky Zdeněk štvalo. Jako fakt odmala. Vůbec jsem s tím jako nebyl zžitej. A vždycky. A nenašel jsem vlastně za celý svůj život jako formu, která by mě nesrala. Jo. A když to byl Zdeněk, Zdenda, cokoliv, tak vždycky mě to jako sralo. Paralelně k tomu můj otec se jmenuje stejně a to mě taky trochu jako, nebo ne trochu, docela zásadně mě to vadilo, prostě nechtěl jsem se jmenovat stejně. A když jsem začal pak podnikat na Západě, kde ten SHčkem byla jako katastrofa pro ně, tak jsem stejně musel používat jako Zdenek. Teďka oni stejně nevěděli, jak to přičíst, tak jsem jim tam začal dávat jako CK nakonec, jako nek, jako krk, aby dokázali přičíst tu poslední část, ne, jako Zdenek. A furt to bylo jako struggle a pak nějak úplně samo se mě to jako našlo, že najednou jsem začal používat Zdeno a s tím jsem byl v pohodě, tak jsem se začal lidem jako představovat jako Zdeno a lidi mě začali oslovat Zdeno a to bylo taky dobrý.
A jeden den jsem se prostě zbudil a říkám, to je, co kdybych se jako přejmenoval? A za 3 dny jsem měl jiný jméno. Jakože, tak to je jednoduchý, jo. Já to fakt vnímám jak nějaký rituál jako ve svém životě. Jo. Já teď, když se podívám na tu timeline toho života, tak já tam fakt mám ten bod a před přejmenováním a po přejmenování. A tak oddělal si asi tím nějakou etapu. No právě, jo, že to fakt vnímám až jako rituálně, že vlastně některý, a to bylo hlavně v té době, kdy jsem se o sebe neuměl starat a choval jsem se jak dement a Bůh ví co všechno a vlastně jsem hrozně zanedbával tu péči o sebe, tak to byl jako ten Zdeněk, že jo. On vlastně neměl ani rád to, jak se jmenuje. Hmm. To dává smysl, vole, že prostě nebyl v pohodě. Ale pak přišel ten jeden moment, kdy už jako fakt to všechno k tomu směřovalo a fakt v ten moment, co to bylo ready, jak kdybych to udělal o rok dřív, tak to celý postrádá jako ten až jako rituální smysl pro mě. Jo. A jednou jsem se zbudil a říkám, tohle já se přejmenuji, já se dám do občanky prostě Zdeno, vždyť se tak jako lidem představuju a najednou jako úplně nová kapitola života. Taková celá tvoje nová identita. Fakt jako rituál, jo, jako předtím a potom, takže se mě to našlo vlastně hrozně samo. To by to Zdeno jako jde hrozně k tomu příjmení, že jo? Jde, no, jakože... Že já jsem si právě... Já mám zahraniční příjmení a no, extrémně český právě, jméno jsem měl, že jo, to bylo vždycky mix. Když já jsem někde čet, že jsi jako nechal přejmenovat, tak jsem myslel, že i jako příjmení jsi nechal změnit. Na Balenciaga. No. Balenciaga úplně. Píšou mi lidi, že si myslí, že se jmenuji Zdeno Balenciaga. Potomek, ne? Hard. No, to byl dobrý zlomový bod. Jo, a jakože fakt, já vůbec nevím, jak to chodí. Nevím, třeba to někoho bude zajímat, třeba někdo, jaký přeješ, že se změní. Já jsem si tím představoval jako fakt nějaký úplně úřední věci, že měsíc, dva, tři, že to řešíš, nebo to. A není to tak. Hele, asi záleží, koho chytneš na tom úřadě. Já jsem zrovna, že jo, a když máš takhle nějaký ty krize identity, tak prostě, když tam chytneš, protože to jsou všechno nějak politicky angažovaní lidi, kteří tam sedí na tom úřadě většinou. Když tam chytneš jako konzervativního a řekneš, že chci z jinou jména, tak dost možná to tak rychle nepůjde. Mm-hmm. Já jsem chytil nějakou mladou pirátku, která prostě byla hrozně otevřená tomu. A jo, já to chápu, prostě identita je to důležitý, jestli se tak neidentifikujete. Ty vole, za týden jsem měl novou občanku na stole, to oběhala úplně extrém. Jakože byl jsem tam dvakrát, jednou jsem řekl, že bych to chtěla, po druhý jsem vyzvedával novou občanku. Jo. A fakt jako týden to trvalo a bylo to ready. Takže jako asi záleží, koho chytneš. Ale hlavně to není tak radikální změna, že jo? Kdyby no, se přejmenoval na Kamila, víš co? Ne, ale ona si byla úplně v pohodě. A ona jako, jestli gender dobrý, říkám, jo, gender dobrý, mě tam jenom ta koncovka. A že jako, i kdybych byl nebinární, říkám, ne, to je všechno v pohodě, jenom tu malou změnu. Tak kolik teďka vás je v Čechách pod tímhle jménem? To nevím. Nevíš? To nevím. Protože já vím, že je problém, že když v Čechách někdo není pod tím jménem vedený, tak je hrozně těžký to udělat. Jo, to je možný, ale já jsem měl tu výhodu, že vlastně to je zde ne alternativa mýho jména, ale jenom Slovenska. Jo. Takže já jsem teoreticky. Jo. Já jsem si právě říkal, že. Ono teoreticky jsem mohl dojít na matriku, kde jsem se narodil a říct, že se hlásím k slovenské menšině. A dokonce by za mě zaplatil stát ten litr. To jsem řekl, že do Pardubic nejedu. Že bych jako s tím svým motorem se mám víc projel, než ušetřil. Takže jsem si ten litr jako zaplatil. Ale jako v pohodě. Tím, že to vlastně bylo fakt uvedené jako alternativa jména, tak nebyl vůbec žádný problém. Hustý. A z čeho vznikl nickname Bezdeno? No, ona, moje příjmení je Bourán, že jo? A ona jak je prostě cizokrajiny a nikdo to neumí přečíst, tak já jsem byl vždycky zvyklý, že jsem cokoliv od B. Když někdo řekne B, B, Bou, tak já vím, že to je na mě a vstávám a jdu, jakože to jsem já. Takže jsem začal používat jenom to B. Jo, prostě Zdeno B. No a pak nějak tou přesmičkou prostě bylo logický a zároveň je tam i to, jako v angličtině to B, jako buď, jo, což je zase nějakým tom sebepřijetí. A tak mi to jako sedlo. 21. To je už je slušný záznam. Takže teď se nacházíme tam, kde jsme byli ráno. Přesně tak. I tebe v šatníku. Jo. A teď máme čas, aby se nám ukázalo tady nějaký tvoje kousky. OK. Hele, tady trávím jako nejvíc času asi, když ho nechám pracovnu. Mám spoustu bund, spoustu kalhot, to není moc vidět, jakože to jako hodně dozadu. Kraťasy, trička, ty jsou teda hodně nevypraný, ale to nevadí. A nějaký tašky a mám teda dost brejlí. A pak mám tady takovou barevnou část, kde najdeš prostě košile, drezy a bůh ví co všechno. A přemýšlím, asi vyzvednu ty nejvíc jako pieces, který mám. Já se zeptám, stíháš vůbec všechno nosit? Ne. Asi neříš se o to, nebo ne, už? Ne. Jak často denně třeba měníš outfit? 4x. Ty král. A to je jako,
To je málo. Jako v pohodě. To je slušný, já nejsem schopný si vidět, kolik hrát ani ponožky ty vole jednou denně. Na to štrenky, víš? Na to štrenky. A to je tím, že právě tím, jak to mám jako hrozně rozmanitý, tak pokaždý, než vycházím ven, tak se jako představím tu situaci, kam jdu, s kým tam jdu. Jasně. A jak jako se v tom chci cítit, jak chci vypadat. Takže fakt jako docela častokrát, no, takže. A za tebe spíš barevný nebo černý, co? Černý. Takže tvoje nejoblíbenější barva na oblečení je černá. Jo. Pak mám hodně rád tu světle fialovou. Yes. Ale to je ta Balenciaga. Jo, to je tvoje nejoblíbenější mechina. Je to tak, protože to je úplně první věc, kterou jsem si koupil. To je fakt jako, že už je taky hrozně beatnutá, protože ji mám strašně dlouho, ale to je úplně první pís, kdy jsem jako šel do Balenciaga store s tím, že se na sebe můžu něco pořídit. Takže ty se jako nevzdám. To prostě donosím, dokud se to nerozpadne úplně. Jak často ji nosíš? Moc ne, jednou za měsíc. Třeba. Fakt sváteční tak. No, fakt se musím. A to jsi zašel tady na Pařížskou? Ne, to bylo v Římě v době, kdy tady vlastně store ani nebyl v Praze. Takže to jsem právě, jsem byl na první dovolený v životě se svojí bývalou přítelkyní. Jo. Se tam tak jako chodili a říkám, tam začala ta passion. No, a ona tam, ta passion tam byla vždycky, ale takový to uvědomění, že vlastně můžu. Můžeš. Jo, že jako vlastně ty prachy na to mám, tak co bych to nespendnul. Takže to bylo úplně první, co jsem si koupil v Balenciaga store a ty se nevzdám. Balenciaga je tvoje číslo jedna. Jo. A za co vlastně, ještě než jsi přišel k tomu oblečení, jako utrácení peněz za oblečení, za co jsi utrácel předtím? No za nic moc, ono to bylo tak, že vlastně ty prachy jsem stakoval a v ten moment, co jsem jako je měl, tak jsem utrácel za tohle, takže to fakt bylo, já jsem vlastně věděl v ten moment, co jsem měl peníze, že to dám do oblečení, já jsem fakt oblečení sledoval od hrozně brzkýho věku, jenom jsem si to nemohl dovolit. Takže v ten moment, co jsem ty prachy viděl, tak já jsem jako věděl, že já jsem neměl řidičák v té době. Jo. Já jsem byl dřív milionář, než jsem měl řidičák. Takže já jsem věděl, že si nepůjdu koupit auto. Já jsem věděl, že si koupím hadry. Takže jsem jako v první příležitosti, co jsem viděl Balenciaga store, a vlastně mi to cvaklo, že ty vole, že jako můžeš. Jo. Jako, tak jsem jako tam polapnul. A kde je pro tebe největší módní ikona? No aktuálně je to určitě Demna. Jo. Ty jeho věci jsou fakt něco, co miluju. Dlouhodobě je to pro mě Kanye West. To prostě, to bylo vlastně to, kde jsem se do toho zamiloval. Já jsem v těch 10 už řešil, jakou barvu bych chtěl bod a bylo to pro mě nějak důležitý a nechápal jsem vlastně proč. A teda rodina už vůbec nechápala proč. Ale když jsem někde v okolo 11-12 viděl Kanyeho, jak je prostě roztrhaný, vypadá jak nasranej bezďák, tak si říkám, to je super, jak je prostě divný. Takže to bylo určitě to, no. No, to bylo nějakých 13 let zpátky. No, to už je doba, no. To je 2010-2009. To jsem na ně taky přišel v té době. No, a to bylo šílený, že jo, co on předváděl. Prostě, já si doteď pamatuju ten klip Bound 2, kde má ty tři vrstvy té košile a tváří se tam hrozně na straně. Říkám, co mu jde vlastně. Ale miloval jsem to už tehdy. A od té doby, kdy jsi koupil tuhle mikinu, tak už jsi pak začal kupovat častěji. Jo, to bylo fakt takový, jako, taková pozvánka do toho a pak už jsem většinu peněz dával jako domů. Většinu volných peněz. Že výplaty nebudou, koupím se hadry. No a tohle je fakt jako pís, který miluju. Toho se nevzdám. Pak teda mám strašně rád. Já vždycky miluju ty nové věci, takže z těch kalhot jsou to vlastně ty, které jsou úplně brutálně roztrhaný vzadu. Yes. Ty jsem taky teďka někde. Je vole, zima na stehna a lejtka, jak svině. Strašná. Tak si jsi pod to termoprádlo nebo lejtka. Já jsem pod to začal nosit pyžamový kalhoty. A to vypadá mega dobře, že prostě máš fakt jako tu pyžama vrstvu a na to si švihneš tohle. Je v tom teda teplo, tím, že máš dvoje kalhoty, no, to je úplně standardní situace, ale to fakt jako zbožňuju. A pak tady mám ještě strašně rád a to byly snad jako nejkritizovanější kalhoty, jako co jsem kdy viděl. Yes. A to jsou ty s těma čtyřma nohavicama, že jo. Tak to jakože zbožňuju. A ono to je mega divný, já jsem měl na sebe třeba třikrát. Já jako zbožňuju jako pís, ale vlastně jsou nenositelný. Mm. A teďka jsem měl... Asi to hodně překáží, co? Když... Ty vole, já jsem v tom šel do schodu a málo jsem se zlapil. Ty se fakt jako přišlápneš a prostě jdeš front flip, jako, no, jako hrozný. Ale módně mě to přijde úplně skvělý. Oni jsou prostě takhle našití. To... Já je takhle jako skladuju. A pak jsem jako... Já jsem, když to vytáhl, tak jsem si říkal, tu p***la, cláče. No, jakože to je fakt šílenost. Pak teda mám tady nějaký pieces, hlavně ty couture brýle. No jasně. Ty jsou z Balenciaga Couture, což je vlastně ta nejdražší kolekce Balenciaga, co existuje. Ty stojí asi 85 litrů a není přesně vidět. A když si je koupíš, tak oni ti dají velký papír, že jako nemáš nosit. Že to je vlastně jako decorative item. Jestli chcete, jak se zkuste klidně. Zkoušej si, já. Můžu. Tobě podle mě půjdou. Marty mu půjdou. Ukáž. Tobě jdou, kámo. Ale jako je to Balenciaga, jakože. Ale k tobě jdou, ty vole. No jasně. Ty kráso. Ale nevidíš ani... Si přijdu jak nějaký super hrdina. Jo, trochu. Ukáž, taky si je zkusím. No, ty vlasy jsou na hovno k tomu teda. Já se ani nevidím.
No. Ale na těch brejlích se docela vylítáváš. Jo, jo, protože oni nesají moc, takže se jako dobře stakujou, že vždycky do toho kočíku jako hodíš a moc si toho nevšimneš zas tak. A je to vždycky hrozně moc jako součást outfitu. Já bych si toho všimnul teda. No, jako, jakože kontextuálně. Jo, já si to chápu. Když kupuješ bundy za 2 kila, tak jo, tam přehodit brejle za 10 už není takový. Hmm. A je to výrazný prvek, no. Je, no, jakože v tom outfitu to fakt vidíš, no. A ty, když takhle vidíš člověka, tak jasně, ten outfit se asi hodnotí komplexně, ale když vidíš někoho, na co jako první se koukneš? Asi jsou to furt ještě boty. Asi jsou to furt ještě boty. Je to prostě s tými úplně původní sneakers éry, kdy jsem jako hrozně chtěl Adia a DCčka a tak. Takže Adia. No, přesně. Takže furt to jsou asi ještě furt jako boty, no. A jel jsi nějaký streetwear dřív, nebo to vůbec? Jo, já jsem začínal hodně na Bape. To bylo to, co jsem vlastně zbožňoval nejvíc, ale než jsem se dostal, nebo z začátku, když jsem se dostal jako k penězům, tak jsem právě hodně kupoval Bape a Pelis a klasický hoodies. No, jasně. Tam jsem teď já, tak uvidím, kde budu. Okay, vole. No, a to byl úplně můj začátek, že vlastně než jsem objevil jako to Balenciágu, tak to Bape a si obhájíš, že jo, to nestojí zas, jako stojí to raketu, ale oproti Balenciágu je to v pohodě. A právě vlastně to byl ten mezistupínek můj, jo, že jsem byl fakt jako, a Bape trička mám tady furt někde, to z toho se nevzdal. No a když bys lidi měl nějak uvízt do tý fashion, teda do high fashion, jak to funguje? Co konkrétně? Jakože třeba nevím, víš, že když si někdo chce koupit nějaký jeho první kousek, je to v pohodě jít do té prodejny? Podívat se tam. On to je v obchod, jo. Jako, spousta lidí se bojí, podle mě. A já jsem se bál taky, já se nedivím. Jo, jakože těch špatných story, který můžeš slyšet všude, možná, že na tebe koukej prostě to a tak. Ta doba se hodně změnila. Já vím, že dřív to tak fakt bylo, dokonce jsem sám měl nějaký takovýhle jako zážitky, které nebyly úplně fresh, ale fakt musím říct, že jako od toho covidu dál, tak dneska skoro v každý store, kde jsem byl, tak byl jako nejvíc milý lidi. A to dává smysl, to je v obchod, oni jsou placený z toho, že ti jako, jo, oni vydělávají peníze tím, že něco prodávají, tohle, oni tě tam potřebujou vlastně. Takže normálně přijdeš do storu, tam se tě ujme nějaký shopper a ten to s tebou projde. Je třeba super, že já vůbec nevím, jakou mám třeba velikost kalhot. To ví můj shopper, já o tom nemám ponětí, jo, mě, když se někdo zeptá na kaloty, jako napište Radikovi, on vám to poví. Takže u každé značky máš svého shopera, který se o tebe stará, full service, prostě si s ním domluvíš, hele, přišel bych tenhle čas. Přesně tak. Dneska si vlastně, na dnešek si vlastně domluvil jako speciální návštěvu Balenciaga pobočky, že tam nebude nikdo jiný než my. Přesně tak. A hlavně ono je super, že ten shopper tě zná, on ví, co se ti líbí. On ti rovnou může, ty to nemusíš sledovat, on ti posílá ten předvýběr, jo. Hodilo by se ti tohle, vím, že se ti bude líbit tohle. Teďka vyšlo 400 nových věcí, tady je 60, které se ti nejspíš budou líbit, tady je 20, které se ti možná líbit nebudou, ale je šance a ten zbytek můžeš ignorovat. Takže když s tím shopperem už máš nějaký vztah, tak on fakt jako ví a to hrozně v tom pomáhá, jo. A zároveň mě pomáhá i stylovat, že já když jedu na nějaký event, kde je důležitý, jak budu vypadat, tak já si prostě napíšu Radikovi, že se za ním stavím a fakt jako dáváme ten outfit dohromady a říká, tady si to prostě povytáhneš, tady si to přivážeš, jo, a stylujeme to i spolu. Že vlastně Radik, což je můj shopper v Balenciaga, on mi hrozně pomohl jako posunout ten můj jako směr. Já když jsem právě, když jsem přišel do Balenciaga jako poprvé, tak jsem vybíral takovýhle věci, jo. Prostě simple trika. A tak to byla doba, kdy to prostě letělo. No jasně, jo. Ale zároveň dneska vybírám jako ty 4 nohavice, jo. A to díky tomu, že prostě ten Radik to se mnou nějak jako postupně objevuje a nějak se v tom posouváme. A pro lidi, kteří nevědí, a nevím i já, takže potřebuji vědět, ten shopper, to je člověk, kterýho ty si vlastně jakoby nějak na to najmeš přímo od nich, nebo ne? To... Shopper je vlastně asistent prodeje, to znamená, ty když přijdeš na pobočku, tak se tě někdo ujme a provede tě tím nákupem a když jsi spokojený, on ti dá vždycky vizitku, tak ho můžeš kontaktovat příště, že hele, chtěl bych se stavit tehdy a tehdy budeš tam a už spolu nějak budete ten vztah, ale shopper je vlastně jako asistent prodeje. Mm-hmm. Asi to není většinou, že si na první pohled jako padnete do oka. Jak kde? V Louis Vuitton jsem hledal svého shopera fakt dlouho, že tam to byla docela cesta a proces a taky nejsem tradiční jako nákupčí v Louis Vuitton, jo, nakupující. Ale třeba v té Balenciágě, tak jsem fakt, já jsem tam byl na otvíračku a viděl jsem tam týpka a říkám, ty vole, ty, až se dostanu k tobě, my si budeme rozumět. Druhý den jsem byl u něj a od té doby prostě rok a půl a bylo to jako přesně ono. Takže jako můžeš, nemusíš, je to prostě o lidech. Co tady krom té mikiny na téhle straně šatníku je tvůj nejoblíbenější kousek? Na téhle straně? Tohle. To je nejcennější piece, který tady mám. Já mám pak i nějaký skvělý bundy a tady mám hodinky a tak, ale tohle je fakt nejcennější piece, který mám. Protože tohle je vlastně Monaco bag od Balenciágy
A on se nikdy nezačal vyrábět. A tohle se je fakt jako extrémní, protože tahle se taška měla vycházet ve 4 variantách. Dvě byly vždycky odlišný, jestli to je stříbrná nebo zlatá, a pak tam ta druhá část matice byla, že buď je to takhle čistá kůže, anebo je linkovaná. A my, jakožto lidi, kteří jsme byli na té fashion show, tak jsme si po té show mohli zarezervovat, který pieces chcem. A já jsem chtěl tu kabelku a vybral jsem si tuhle variantu. Což už je hrozně specifický filtr. A oni se pak rozhodli, že nevyrobí 4 varianty, ale jenom 2. A tahle se tam není. Takže jí dostali jenom lidi, kteří byli pozvaní na tu fashion show, řekli, že chtějí tu tašku a vybrali si tuhle alternativu. Já znám doslova 2 další lidi z celého světa, který ji mají. A nikdy nešla do sériové výroby. Jenom ji nám dali těm lidem, kteří jsme si ji předobjednali. Jeden z těch lidí je Demna, director, a jako určitě nějaký další lidi z Balenciaga ji mají taky. A pak jsem ji viděl po roce u Kim Kardashian v šatníku. A u nikoho dalšího. Takže tohle je fakt jako nejcennější pís, který mám. To má nevyčíslitelnou hodnotu. Jo, jakože já bych ji za 4 míče nepustil. Jo, a retail byl asi 85 tisíc a můžeš ji koupit ve zlatý a nebo takhle ve stříbrný s těma linkama, ale tahle za kolorový prostě nikde nešla do prodeje. Ty krávo. Jako tu bych nepustil jako za X. Sáhnout, no. A ono to je i super bag. Co v tom běžně nosíš? Vůbec nic. Že on se vlastně otvírá takhle a pak si uděláš to takhle. Aha. Takže je to i hrozně super bag, teďka tady mám kapesníky. A to je fakt jako, to je to nejcennější, co mám jako ze všech těch pieces. A byla to vlastně strašná náhoda, jo. Že oni mi to dodali a pak mi právě Radek říká, hele, ona se nevyrábí. Říkám, jak jako nevyrábí, mám ji v ruce. Tak mi právě říkal tu story zatím a říkám, tak to je šílený. Takže tu bych jako nepustil ani jako za 5, no. A máš ještě něco takhle limitovaného? Mám dost věcí limitovaných. Mám kožený set, ten je tady. Tenhle ten set, ten má k sobě vlastně i kožený kalhoty a těch je vyrobených asi 8. A to taky byla docela náhoda, že to nebylo plánovaný. Oni prostě udělali set, pak udělali nějaký pre-sale a zjistili, že se jim jich nevyplatí jako vyrábět moc, takže to bude jenom takový pseudokus a lidi, co ho předobjednali, tak ho dostanou. Takže těchhle z těch kusů je 8. A pak teda samozřejmě tenhle ten Louis Vuitton bomber, který jsem měl vlastně úplně na tom prvotním outfit checku, jak má tady tu velkou kapsičku, tak těch je na světě 80. Myslíš ten outfit check z Verun? Jo. Který tě nazvala Drip Master. Je to tak. Třeba mě to pak lidi mlátili v oxicht. Co se toho rok zbavoval. A od té doby si začal být víc vidět vlastně. On to byl upřímně plánovaný krok. Jo, jako já jsem to s tím markeťákem probíral, říkám, jdu na ten babe event, který byl, bude tam Verča od Gnosise, bude tam Gnosis. Můžu tam dát jako outfit check a vlastně říkali, že by chtěli. On super, to bude ten wow efekt, první jako, a ona pak na TikToku 4 dny nejvyhledávanější bylo Balenciaga non práce, jo. Takže jako, to byl ten wow efekt, jakože, jak to, že má na sobě 500 000, když ho nikdo nezná. Já jsem nechodil oblíkaný 3 roky, nikoho to nezajímalo. Takže ten první krok byl právě jako šokovat s tou cenou a pak začít dávat tu message, že ono to je všechno super, já to miluju, ale jsou to hadry. Takže těhle z těch je asi 80, no. A pak mám teda strašně rád ještě tenhle ten heavy piece. Ten vždycky vypadá výborně v nějakém klubu. To je těžký. To je kroužková zbroj. Jako. Ale to je fakt jako super. A to je hezký, no. Jo, to miluju. To fakt jako zbožňuju. Je to fakt těžký a je to fakt teplo. Ale je to hrozně jako wow piece. Jo, věřím, že v tom klubu to musí vypadat brutálně. Jo, ale v tom taky brutální vedro. No hele, ty si tu tašku zmiňoval jako nejcennější, což je tím, že jako jedna z mála. A co bylo nejdražší? Hele, byla to vlastně tahle teplákovka, když mi nechám hodinky teda. Byla to tahle teplákovka, ke které jsou i kalhoty, ale teďka je mám v čistírně. Protože ona to vlastně vypadá jako taková ta klasická Slav tracksuit. Jasně, ale jako žena. Je to z napa kůže. Aha. Ta kůže, ze který Mercedes dělá interiéry, je to ta nejjemnější kůže. Ty králo. Tak ta stála asi 275 tisíc s těma kalhotama. Měl jsem z podobného materiálu takovou kankany péřovku. Mě se zašustilo mi těch pár drobných peněz. Jakože v retailu bylo nejdražší tohle. No. To byla fakt raketa, ale je to super. Byl jsem v tom vlastně na té poslední fashion show, která byla, a fakt jako dobrý, jako skvělý piece. S těma kalhotama je to fakt skvělý. A jak se ve zkratce stane vlastně to, že, nebo seš takový VIP zákazník těchhle z těch obchodů, jak se to vlastně stane, nebo jak se to někomu podaří? Ten začátek určitě je přesto, že tam utratíš strašně moc peněz, to je jasný, jo, jakože ten spend tam je jasně daný. A pak tam je hrozně moc parametrů.
Oni si dělají background checky, jaký je tvůj potenciál, jak moc vlastně jsi schopný tam utratit a tak dále. Ale je to i o tom, jak moc pro tebe móda znamená, jak moc je pro tebe ta značka důležitá. Jo, jestli takhle nakupuješ všude nebo jenom u nich. A dalších jako 7-15 parametrů klidně. Mm-hmm. Všechny nevím, o některých nemůžu mluvit, ale je to taková hra. Když někdo popisuje, jak získat vlastně Birkinu od Hermes, že jo, což je taky, nebo Daytony od Rolexu, že s nima fakt musíš hrát takový hry, tak tohle je vlastně úplně stejný. Jo, že yes. Prostě je to fakt docela proces. Ale zároveň seš teďka v takové pozici, seš trošku jako jejich vizitka tady v Čechách třeba, nebo? Jo, jako v Čechách jo vlastně. Mm. Ne, že by to v Paříži někoho zajímalo. Mm. ale vlastně jako v Čechách mě fakt lidi posílají, jakože byl jsem v Balenciaga, pošlo mi fotku, já jdu do Balenciaga. A lidi říkají, jako bylo tady za dnešek 5 lidí, kteří se na tebe ptali, jo. Říkám, da fuck. Jo, takže jako v Česku určitě, ale v Paříži to nikoho nezajímá. Jo, jakože těm to je jedno. Já jsem si s nima čekoval, jestli můžu používat ten nickname, to je v pohodě. Pak jsem s nima jednal, jestli tam můžeme dneska natáčet, to je taky v pohodě, ale víc jim jako fuk. Hustý. Takže jsi v top customer tady v Čechách. Myslím si, že v Čechách jsem největší, já jsem snad top 5 v Evropě. Takže... Wow. Top 10 určitě, myslím si, že top 5. Zdeno v autě počítal přibližně, jaká je ta částka, a říkal, že radši do toho nechce ani zabíhat. Protože... Nějaký peníze to byly. Ale je to takový hezký domeček. No, no jako něco to stálo. Ale vím, že vlastně, když rozesílali ty Balenciaga Couture, tak to rozesílali jenom 10 v Evropě, tak mezi těma jsem byl. A když zvali na tu poslední fashion show, tak vlastně z celé Evropy od Paříže na východ, což je i Německo, tak pozvali dva lidi a jeden z nich jsem byl já. Takže bych řekl, že jsem někde jako docela vysokou. Ale není to jenom těma penězma, jo? Není to jenom tím spendem, je to právě tím, že teďka, kdyby někdo přišel 10x bohatší než já a dal tam prostě 10x toho, co jsem měl já, tak mě nepřeskočí. Je to ta historie. Prostě. Jo, je to nějaký vztah prostě. A když tě pozvou takhle na tu fashion show, tak ti hradějí všechny náklady? Úplně všechno. Dostaneš letenky, na letišti tě vyzvedne tvůj řidič s eskem, který je vlastně dostupný furt, jo? Jakože to není, že to je tvůj taxík, to je fakt tvůj řidič. Já jsem byl na fotbale a teď bych tam čekal prostě 90 minut, až skončí fotbal, aby mě podvez na zpátky. Šílený. Platí ti hotel, který prostě je top hotel prostě 70-80 za noc, že jo, Kryon nebo Four Seasons nebo tak něco a všechno to jde na ně, jo, tam jako, to je kompletně jako na ně, oni tam prostě chtějí mít. Masakr. A teďka, když jste si byl v té Paříži, jo, tak jsi měl jednu přehlídku Balenciaga a pak si letěl domů. Přesně. A pak se vrátil na Louis V. Jo, jo. První jsem byl na Louis V, jo, sorry, což nebyla fashion show, to byl nákupčí event, což oni tě tam pozvou, ale zároveň počítají s tím, že si tam něco koupíš a že tam necháš nějaký prachy. Prostě taková součást hry. A pak jsem se vrátil domů na dvě noci. Pozdravit kočky. No, jo, jenom tak jako pozdravat kočky, nakrmit je. A zase jsem letěl do Paříže a zase jsem tam měl jiný top hotel a jinýho top řidiče s eskem. A to jsem byl na té Balenciaga Fashion Show. A teďka 3.3., což je asi za 14 dní, tak je další Balenciaga Fashion Show. Tak uvidíme, jestli mě pozvou. Oni to vždycky dávají vidět 5 dní před tím, že letíš, takže zatím nevím, ale uvidíme. A zvou tě solo, nebo si můžeš vzít nějaký doprovod? Louis Vuitton mě zval plus 1, ale Balenciaga zve solo. Mm-hmm. Oni fakt, Balenciaga má většinu míst pro celebrity. Takže těch míst, říkám, z celé Evropy vlastně od Paříže na východ byly dvě místa jako pro customers, jo. Takže tam fakt jako šetří. A potkal ses takhle na těch shows s nějakými slavnýma? Já jsem na afterparty, která byla prostě rave, tak jsem tam mluvil, pozdravil jsem Demnu, což je prostě ten creative director, že jo, úplná modla. Ale na té show jako takový, tak tam byla Kris Jenner, byl tam Offset a byla tam Paris Hilton. To jsou tak jako největší, co tam byly. A s těma jsem se fakt jako pozdravil. Jako Offset teda nezdraví na zpátek, nebo ne mě, ale... ale to bylo takový, že vlastně, když procházejí dovnitř okolo těch fanoušků, tak očekávají nějaký ruch. A když nás tam oba pustili dovnitř a já teďka budu prosit po fotku, to bych se nedovolil, že to je takový blbý. No, takže jsem tak jako pozdravil a šel jsem do prdele, že mluvil jsem s Kris Jenner a ta zná Káňeho, takže je to kousek. Už je to kousek. Možná by radši neznala, ale... je to možný. My jsme se dostali do druhé části šatníku, kde máš boty. Je to tak. Jako na těch jsem úplně začínal. Já jsem hrál basket, takže jsem měl vždycky rád Jordany. Pak to nějak přirozeně přišlo do těch skateových bot, takže tady mám třeba jedny DCčka. Ty už jsem podcenil, no. A to je takový spíš splněný sen, víš, že jako když DCčka jeli, tak jsem prostě si to nemohl dovolit. Takže teď, když jsem přemýšlel, co mi v té rotaci chybí, tak jakože úplně jasně tam jako museli nějaký bejt. Mě asi chybí Adia. No, ale ty se ženeš, jo, to je mrtvý prostě už. No. Fakt už vůbec nejsem. Ne, já si myslím, že vůbec. Já si myslím, že jsou úplně off.
A máš tady i ty Jordany, no. No jasně. Jako nejsou to úplně běžný, který by měl každý. Jo, ale já už mám docela dlouho. Každý, jako... Já už mám fakt jako docela dlouho, to byl jeden si, a taky jsou docela bídnutý. Ale já jsem je kupoval, to je snad jediná věc, kterou mám od resellera, tyhle a... Ne, to, tak už je to jediné, ne, ještě tyhle. Ještě Xpendry. No hele, jsou resellery, co prodávají třeba i Balenciágu. Jo, akorát oni se většinou nedostanou k tomu, co je zajímavý. Protože třeba jasně. Nejzajímavější boty, které tady mám, tak jsou tady tyhle Karga, které vlastně jsou z fashion show, takže jsou oversize. Já normálně jsem 44, tohle je 40. To je podrážka do prda. No je. Ale když se třeba podíváš... Tím někdo na mě šlápnul, tak jsem zašláplej. Tohle jsou 44 a tohle jsou 40. Jože, jako král. Dobrý fitment. No a tahle se kolorově vycházela jenom během té fashion show. Byla dostupná prostě, můžu jít ukrát? No, můžeš. A... Moje velikost to není, takže nehrozí, že bych se odnes domů. Byla dostupná vlastně jenom asi den po té fashion show. Ale já jsem se rovnou odvez z té Paříže. Tak ty jsou asi nejcennější z těch, co tady mám, protože ty byly fakt jako limitovaný a velmi rare, no. Jaký to je chodit s takhle širokou, velkou botou? Kolikátku máš, no? 43. Hm? Ale jako je to dobrý. Hele, příjemný, tak to jsem nečekal, to mě překvapilo. No a jinak já mám nejradši bouncer clogy, který vlastně vycházejí z původních bouncerů, ale udělali je takhle v té crocsové verzi a to je fakt jako moje go-to bota, protože je mega comfy. To je taky monstrózní. To je 42, tohle 44. Hmm. Ale v tomhle se musíš podle mě naklánět. Ne? Jo, je to tak. Chceš, fakt? Když jsme v tom? To je pravá zase. Tak já dělám to, počkej. Tady ho zkouším. Jo, no, tak to už je, jakože... Jako balancuješ si v tom trošičku. Balancuješ, no. Ve chvíli, kdy takhle šlápnu, tak cítím, jak mi to tancuje do každého. No a když máš obě, tak jako přeparáš dopředu, dozadu. Fakt si musíš trošku vyhrát, než se to naučíš. Ale taky příjemný, jako na jo, jako... Ale tak je hrozně těžký, ty jo. Jo. To je vlastně stejná bota. Aha. A akorát vyskládaná kamenama. Děkuji. Nice. No jako masakr. Tady boty na snowboard tady. Sněhula. No, jak se pohybují tady jste? Tyhle jsou asi pade. Mm-hmm. A jinak standardně boty stojí 25-30 nebo tak něco. A tyhle si kvůli těm kamínkům, když je to ručně sázený. Ručně? Prejo. Ne, ty krávo. Jako na té bundě určitě, myslím si, že na těch botách, ale nechci kecat. No a pak mám tady takhle nějaký sněhule. To až napadne sníh. No, já v tom chodím docela často teďka. Takže tak, no, mám to rád. Nejnovější přírůstek jsou tady tyhle. To protože jsem potřeboval na ples, takže takový... Ty jsou hustý. Kovboj vůdy. Chceš, aby ti někdo nakopil. No to ne, ale jakože ten geometrický shape mě tady hrozně bavil. Tak jo. To je fakt nejnovější, co jsem si pořídil. A to je co to znamená? To je taky Balenciaga, to jsou Santiago. Tohle je můj druhý domov. Tohle je vlastně místo, kde jsem asi nejvíc, když nepočítám svůj byt. Domluvili jsme se tady private shopping, takže jsme tady vlastně po zavíračce. Mám tady připravený nějaké outfity, které si vyzkouším a budem nakupovat a proberem tady nějaký zbylý témata. Yes. Jsem na to zvědavý, jsem tady vůbec poprvé ještě při takovéhle příležitosti. Yes, já jsem moc rád, že vám to umožnili. Na první pohled krásný. Super, děkuji. Tak připíme na dnešní krásný den. Cheers. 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 Děkujeme. Mám kolu light. Uh-huh. Jak změnila barvu, co jsem neviděl. To je novinka. A tady náš. Cargo a DIY metal. Uh-huh. A k tomu 3XL Extreme Lace. Ty Extreme Lace jsou skvělý. Ty mě strašně baví, ty jsou fakt, jako, ty jsou úžasný. Ono to nemá takhle nahoře tkaničky, ono to... To je super. To je super. OK. Budeš si to zkoušet? No to teda budu. Jakože... Musím mít. To je ta legendary ručníková sukeň, to jakože, to si teda budu zkoušet.
Ta denimová bunda není úplně můj fit. Já většinou, když nosím denimové bundy, tak jsou větší, jsou baggy, mají víc jako takový volný fit. Tohle je docela tak jako narrow. Ale ty kalhoty, to je přesně opak, jako ty jsou fakt dobrý. Ale to je vidět, že by se ti hodila přes ramena trošku. Právě, že tohle to není vůbec jako ten fit, který bych nosil u těch bund. Ale ty kalhoty, to je něco jiného, no. To je jako fun. Kapes tam je dost, jo, to se ti nestane, jako, že bys neměl to kam se uklít. V těchto z těch kalhotek někam na výlet nemusím brát ani batok. A teda ty boty jsou super. Já jsem nečekal, že jsou slipony. Já jsem myslel, že mají normální tkaníčku, nebo prostě nějaký tkaníčkový systém a oni jsou prostě na zouvací. Jo. A ty jsou skvělý, jakože ty boty mě baví moc. Co, a to jsou normální tkaníčky? Jo. Pustí. Tak co jsi vybral nakonec? Tak jo, hele. Extreme Laces od 3XL, to mě fakt jako baví. Překvapilo mě na tom, že to jsou vlastně slipony, že to nemá žádný jako jiný systém, že se to prostě jen tak nazouvá, ale to, jak jsem hnedka viděl, tak mi bylo jasný, že pro ty si jdu. Mě baví fakt ty tkaničky, jak jsou jako přes celou tu botu, kámo. A to mě zajímavý, že vlastně Spider-Man prostě nejdou pod to, ale že jsou takhle kapnutý. To mě na tom přijde asi nejzajímavější. Jakože ty jsou fakt fajn. Zase je to velikost, ve který se teda fakt blbě řídí, ale jakože to jsem chtěl úplně jasně. Pak jsem teda objevil tohle, což je naprosto šílený. Ale takový je ty boot. Ale jako skvělý, jakože v tom fitu jsem to fakt miloval. To vypadalo jako fakt, jako, tyjo, to mi udělalo asi největší radost toho všeho. Pak teda beru si ty kalhoty, ze kterých jdou udělat kraťasy. Ty kapsy jsou mega praktický, víš co, na vejle to tak. To je dobrý. Znáš banán. S rodinou na tury a takové věci. Banán tam na tu nohavici, někde ulejt toast. Třeba jam a prostě jako fakt jsi jako ready, vybavený, takže ty si beru taky. I ta barva mě baví, jsou jako fakt dobrý. A pak teda, a to je nejočekávanější piece z té kolekce pro mě, tak je to ta peněženka s tím passport ticketem. To mě fakt jako, že já peněženku fakt nenosím, ale tohle to budu nosit jako součást outfitu, že se dám jenom do kapsy a nechám to koukat. Fakt s tím jsem mega za dobře. Pak zde jenom kam letíš. takže tolik, no. Čekal jsi, že si toho odneseš víc, nebo jsi... Čekal jsem víc, protože jsem si myslel, že tady bude ještě ta černozelená bunda, která se ale nakonec nevyrábí, ale tak tý jsem jako hodně... To byla ta, jak jsi říkal, že jo. Jo. Takže jsem si myslel, že si toho odnesu víc, ale zároveň si myslím, že takhle to je fair. My jsme vlastně počítali tyhle si tři itemy a byli jsme na nějakých 90, něco takového. 90. A ta peněženka byla plus 15, takže jsme na nějakých 105 nebo tak něco, takže si myslím, že stačí. Držel jsem při zemi dneska. Rozumím tak. Jaký je tvůj průměrný spending takhle za nákup tady? Nebo měsíčně? Měsíčně nevím, ale myslím si, že standardně, když tady nakupuju, tak jsem někde okolo toho kila. Někdy míň, někdy víc. Tak jakože za nákup kilo pak je o tom, kolik těch nákupů za ten měsíc je. No. ale řekl bych, že ten average. Sem chodíš víckrát jako do měsíce jako, podívat. A jak tak... kdy? Ono se to tak jako rozumně průměruje, ale... Dělá ti to ještě jako radost? Takovou, fakt? Jo, hodně věcí, které jsem si kupoval na začátku, když jsem dělal prachy, tak jako odešly, ale ta móda mi je fakt jako hodně blízká, takže mi nedělá radost to, že si to můžu dovolit, to už prostě vím, že tak je. Mě dělá fakt radost jako mít ty pieces a pak pokaždý, co někam odcházím, tak moc to kombinovat tak, jak chci. Jo. A některé pieces jsou vlastně fakt věci, které si vezmu ke každému outfitu a některé, které si vezmu jako sotva někdy, ale... Jako mít takhle vybavený ten equip v tom šatníku mi teda radost určitě dělá. Se mi líbí to použití sotva někdy. Tak není to úplně daily, jo? Jakože, ne, ale jsou dobrý. Myslíš, že to musím vyčesávat jako kočky? Nebo? Hlavně do deště s tím nechci říct. Hele, bylo pro tebe třeba těžký si zvyknout na začátku na to mít toho vlastního shopera, nebo většinou v obchodě se ti takhle nikdo moc nevěnuje, jako, že takhle hodně individuálně. Úplně prvotně, když jsem začal jako nakupovat v designer storech, tak vlastně jo, ale zvyká se na to rychle. Jo, ten člověk tě fakt chce poznat, chce vědět prostě, co se ti líbí, co se ti nelíbí, zná tvoje sizes. Já třeba nemám ponětí, jaký mám size kalhot, když je to jinak číslovaný než M-ko, L-ko. A takže se na to zvyká vlastně velmi rychle. A v tom moment, co se tady otevřela Balenciaga, tak já už jsem jako věděl, že budu chtít jako Kradikovi nějak podle vizuálního stylu. Jsem měl jako pocit, že to vlastně bude fungovat stejně a je to tak. Já se chci vrátit, my jsme ještě úplně moc nerozebrali některé věci za mě, ale bavili jsme se vlastně, co děláš a tak, ale jaký je vlastně tvůj poměr, z čeho ti jde třeba nejvíc peněz? Mm-hmm. Ještě furt je to lepší v tenhle moment, je to ta agentura vlastně, kterou vedu vlastním a jsem jí ředitel, tak je to můj kontrakt vlastně zaměstnanecký normálně, kde já jsem zaměstnaný v lepší jako ředitel. To je největší část, ale už není zase jako třeba 70-30, je to tak 55%. Jako
těsně pod tím je druhá část a to je vlastně moje OSVČ, kde já vlastně na sebe dělám business development a business consulting, což prostě pomáhám firmám jako buď se nastartovat nebo rozvíjet ten aktuální proces. Z toho mi jde, to je druhý můj největší příjem. A pak to jsou nějaké jako další aktivity, že třeba jsem pomáhal někde něco rozjet, vzal jsem si z toho nějaký 5% cut, nějaký fíčko a to mi chodí jako pasivně vlastně každý měsíc nějaký jako ne úplně paušál, jelikož ta výše je po každý jiná, ale to jsou vlastně už ty aktivity, které vydělávají sami o sobě. To jsou asi, myslím si, tři hlavní příjmy. Teďka mi chodí něco s Hero Hero, ale teda k na boty, víš co. A Hero je, no, když jsme u toho Hero Hero, co byl vlastně ten tvůj push, proč do toho jít? Že jsi chtěl nějak sdělit jako to své know-how, ale ne úplně všem, ale nějaký vybraný komunitě. Je to fakt jako split tý komunity, jo? Že vlastně některé ty věci my tam děláme každý měsíc, ten business call, kde si prostě povídáme o mém biznesu, což je vlastně ta první část, kde já tam půl hodinu prezentuju o tom, co je novýho, co se stalo a tak dále, jaký mám plány. A pak je ta druhá část, kde vlastně lidi se mě na něco ptají a probírám si na ty jejich business cases a tak dále. A já jsem to prostě nechtěl říkat úplně každému. My tam fakt probíráme třeba věci, jak jsem jako freelancer sehnal první zakázky. Já to prostě nechci dát ten tak jako veřejně. Nechceš tak otevřeně. No právě, jo, že jako to je fakt docela dobrý know-how, o který já se klidně podělím, mě to jako neohrozí, ale přišlo mi fér to nějak jako splitnout, nedávat to úplně jako na TikTok jen tak to vyset. Takže to Hero Hero dávalo smysl. No, asi to není kvůli tomu, že bys chtěl na tom vybatit, viď, ale... A tak jako nevadí mi diversifikovat příjem, viď, jakože jako, ty prachy jsem neviděl, takže jsem je odmítal, že jo, takže... Teďka 300 lidí, kdo ví co do roka. Jo, je tam teďka 3 kala, což je vlastně na ten poměr, že na Instagramu mám nějakých 10 000, tak na Hero Hero 300 je fakt dobrý ratio, jo. Takže vlastně docela fajn. To je super. Hele, lepší, kolik máš zaměstnanců? Včetně externistů je nás teďka necelých 40. A s tím, že jsme tak jako půl na půl externisti a lidi, kteří tam jsou jako core. Lepší je hodně, hodně diverzifikovaný, že vlastně i přesto, že to je vlastně docela malý tým, tak ty lidi se v něm moc neznají. My většinou stavíme pro každý projekt, který děláme, úplně nový tým. Takže je to takových jako hodně mikrovětví jako pod sebou. Plus teda lepší, tenhle ten rok jsem ho začal stavět víc jako do holdingového směru, takže jsme nějaké agentury nakoupili. Teďka jsme koupili jednu marketingovku, do toho jsme nějaké nové firmy, které jsou pod lepší, jsme zakládali. Takže tam pod těch, v těch dceřiných firmách pak už zase budou nějaký lidi navíc, ale ty tam nepočítám. Počítám fakt ten core v tom lepší. To, tak to už se hezky rozrostlo. Docela jo. Vlastně před rokem, když jsem, nebo ne před rokem, ale zhruba před půl rokem, když jsem poprvé tohle se začal říkat, tak to byla skoro polovina. Jo. Nás bylo asi 27, teďka už fakt jako atakujeme 40. A furt máme volné pozice, takže vlastně nejsme v tom top stavu, furt máme jako práce na rozdávání. Takže... Vždycky zahlínu na Startup Jobs, nebo že někoho hledáte. Je to tak. Takže kolik je těch menších firmiček pod tím lepší třeba? Teďka aktuálně jsou 3. Ale už máme naplánovaný asi další 3, takže si myslím, takže plány do roku 2024 jsou. Do konce roka si myslím, že bychom třeba 8 mohli dát, no. To, jak se ti to řídí, tolik lidí? Velmi dobře, protože vlastně to už neřídím já. Jo? je vlastně velmi dobře, protože už je to prostě delegovaný dál. Já řídím ten top management, který si vlastně hlídá dál ty své týmy. Takže už jsi v ideální pozici. Ideální stav. To bych neřekl. Jakože furt tam, jsou tam výzvy, které jako, já když něco pokazím na té nejvyšší úrovni, tak to bude mít dopad na tolik, jako byste vpade mnou, že to vlastně úplně nový level zodpovědnosti, jo. Ale je to vlastně to, kam jsem chtěl dojít, takže ideální, nevím, cílený, jo. A jaký jsou cíle třeba na rok 2024, pokud si dáváš takhle nějaký krátkodobý? Jo, hele, určitě je to diverzifikovat ten biznes, protože loni jsme byli furt závislí vlastně na té jedné věci, které jsme dělali a ještě pro jeden, dva velký korporáty, což je prostě biznesově přirozeně riskantní. Takže ho trošku diverzifikovat, proto třeba i dává smysl to Hero Hero, jo? A proto dávají smysl vlastně všechny další aktivity, které děláme, ať je to Clash, ať je to Leo Brichta a tohle všechno, prostě dostat se do víc, jako rozložit ten příjem na víc noh. A co se týče toho kódu lepší, v čem jsme začínali, to jsou ty aplikace. My jsme vlastně dělali i development team, takže do minulého roku jsme jenom designovali, teďka už i vyvíjíme, máme už i programátory. A tam bych to rád viděl, mám v plánu vlastně jednu aplikaci, kterou si uděláme my, ne pro klienta, ale my ji releaseme jako lepší. A ideálně teda bych se rád dostal ještě do nějakých dalších korporátů, a jsme fakt jako super stabilní a víme, že tam jsme v pohodě, ale to je těžký cena, jako fakt dělat s korporátama a dostat se tam do nějakého dealu, kdy prostě ti chodí miliony měsíčně jako paušálně, je prostě na hrozně dlouhou trať a je to velká výzva. Ale
Bylo by to pěkný. No hele, a máš někoho, kdo ti pomáhá v těch zásadních rozhodnutích? Jo, jo, já mám nad sebou vlastně od prvního momentu, co jsem přišel k tomu, že hele, tohle už nemůžu dělat řemeslně jako kreativec, já musím se flipnout z designéra do ředitele, tak vlastně od toho momentu mám business mentora, což je obrovský jako, fakt jako číslo v německém biznesu a vlastně tomu koukám pod ruce a jakýkoliv situace s ním probírám, jo, a já prostě tohle to neumím přirozeně, tohle to není něco, co jsem designoval hezký loga, uměl jsem je prodávat a najednou jsem uměl jako vést 40 lidí, to tak není, jo. To je vlastně skill, který se musíš naučit a nejlíp se to naučíš prostě od lidí, kteří v tom jsou dobrý. Takže mám nad sebou business mentora, ke kterému vlastně jako fakt s ním nabírám ty zkušenosti. I přesto, že se třeba nestanou mě, tak tím, že on mě nechává mu koukat pod ruce, tak vím, jak je řešil, vím, co k ním vedlo a mám ty zkušenosti, i když jsem je nemusel jako zažít z první ruky. A ty jsi zmiňoval toho Lea a ten Clash, takže i vlastně ta mediální pozornost pro tu firmu je docela velká. Jo, jo. A to začíná objevovat i takhle. Je to tak a vlastně častokrát hrozně slyším, že hele, na Clash přece nekoukají lidi, kteří jsou vaši klienti. No to ani náhodou, to jako vůbec ne, ale já mám jeden z nejsilnějších employee brandingů, který existuje. Já v životě z toho, že sponzoruju Clash nebo Brichtalk, nepřinesu zakázku, to je prostě utopie. Ale když hledám zaměstnance, já přesně odchytávám ty mladý super talentovaný kluky, kteří by jinak šli freelancovat a šli by si to prodávat sami. Tak častokrát mi píšou jako fakt mladý velmi talentovaný kluci, kteří končí střední, jsou v prváku na výšce, jako jsem byl já. A že hele, o tebe vlastně vím, ty jsi jako klub, pro tebe bych šel makat. A když nebudu moc pro tebe, já půjdu freelancovat a já si tu cestu proberu sám, ale lepší je aktuálně jako fakt strašně silný employee branding, tam se hrozně dobře hledají zaměstnanci. Píšou ti takhle hodně lidi teď. A nejhorší je, že prostě nemůžeš zaměstnat každýho. No jasně, no. A těch žádostí chodí fakt moc. Já už jsem trošku vysazený na ty lidi, kteří vlastně chtějí zaměstnat, že se to naučí, jo. Já potřebuji úplně opačně. Tady jsem se to naučil a teďka jsem ready na to být zaměstnaný. Takže, ale píšou mi fakt hodně, jakože fakt dostávám strašně moc. Bohužel, to procento té relevantnosti už není tak vysoký. Asi nemáte úplně čas někoho zaškolovat. Jako nějaký junior pozice jednou za čas máme. Ale na ně je ta čekačka tak jako velká, že vlastně v tom moment, co se otevře, tak já už mám 20 lidí, kteří na ně můžu dát, jo, takže málo kdy se to stane. A fungujete i jako fyzicky spolu, nebo už fakt? My jsme tím, že lepší vlastně začínalo v covidu, tak já, když jsem založil firmu, tak první, co bylo, budeme mít hezký kancly. A pak říkám, ono se do nich nezmí chodit, to bylo. Takže proč bych to dělal? Takže vlastně jsme kancly nikde neměli. A potom, a já tam mám fakt hodně mladých lidí, kteří šli rovnou po škole jako k nám. A v ten moment, co skončil covid, tak říkám, no jo, jenže my vlastně neumíme pracovat v tom kanclu. My jsme všichni začínali na tom, že makáme remote. My to vlastně neumíme, jako být v tom kanclu. Takže už jsem to tak nechal a jsme vlastně 98% remote a jednou za časy pro něj mám nějaký společný place, když se potřebujeme vidět. Ale já bych řekl, že polovinu, možná dvě třetiny firmy, který zaměstnávám, tak jsem v životě neviděl. A je mi to vlastně jedno. Já je vlastně nepotřebuji vidět. Jako, když je hotový deadline a má ta práce kvalitu, tak jako dobrý. Jako co? Ale je hustý, že se vlastně v dnešní době už se ani nemusí skoro potkávat, že vlastně firmě a dokážete to dělat vlastně jo, to online jenom. Už si někoho takhle vyhodil. Jo. A můžeš se rozčílit, nebo jsi klidias? Vnitřně se můžeme rozčílit, ale nedávám to moc najevo. Ono to je k ničemu. Jakože když ten člověk něco, jako víš co, každý zaměstnanec jednou za čas něco posere. Jo? Na to jsou přímo jako statistiky, kdy ta chyba přijde a taky, že když nějakou dobu nechodí, tak pak přijde velká. Takže ty s tím musíš počítat, když vedeš lidi, to tak prostě je. A to, že ten člověk něco posere, jasně, že ti to může nasrat, jako nemá to posrat. Na druhou stranu všichni jednou za čas něco posere. A pak je to jenom o tom, jak moc je to jako snesitelný, jak moc se to dá jako napravit. Stali se mi jako takový fuck up, že jsem ty lidi musel prostě, hele, sorry, já chápu, že to nebylo na schvále, já chápu, že vlastně by si na to teďka dal pozor. Já tomu klientovi nemůžu říct, že jsem tě tady nechal, musíš prostě jít, jako já fakt nemůžu jinak, jo. A některé situace mě vnitřně naštou, ale jsem fakt jako, jsem třeba hodně jiný v osobním životě. V osobním životě, když mě to nasadá, tak je to vidět, já to jako nebráním, jo, jakože. Volnej průchod. Emoce dostanou průchod, jo, a myslím si, že to tak je správně. Ale co říct, v té práci, tak já mám pocit, že to nikomu nepomůže, jo, jako. Prostě ten člověk je sám, jako víš co, přijde o zaměstnání, bude muset řešit, kde vezme na nájem, buchy, co všechno, a ještě já na něj budu řvát, co z toho bude mít. Mě to ten biznes taky nezachrání, takže jako v práci takový nejsem. Asi taková klasika, co bys doporučil někomu, kdo by chtěl začít s podnikáním? Buď ať fakt má ten autentický zájem, že to miluje a nedovede si představit, že bude dělat něco cokoliv jiného. Nebo ať se na to vykašle a sbírá zkušenosti. Jo, jakože do podnikání dává smysl jít až v ten moment, co máš zkušenosti.
A když je nemáš, tak to budeš mít mega těžký. A v ten moment ty to musíš utáhnout na ten autentický zájem. Ty si musí to být v obor, kde si nedovedeš představit, že bys dělal něco jiného. Musíš to jako naprosto mluvit. Stejně jako já jsem designoval aplikace, stejně jako prostě natáčíte videa a podobné věci. V ten moment, kdy to autenticky miluješ a je to prostě to, nad čím přemýšlíš prostě, když ráno staneš a čistíš si zuby, běž do toho podnikat, je to pro tebe nejspíš určený. Do toho skoč, do toho budeš dělat chyby, spálíš se, to nevadí, běž, utáhneš to. Když to takhle nemiluješ, vysr se na to, nedělej to, běž sbírat zkušenosti a pak jako nějakým biznesovým plánem. Ale ty nejhorší scénáře, který jako znám a taky mi chodí do DM velmi často, v čem mám začít podnikat, abych udělal prachy. Když přemýšlíš takhle, vysr se na to. Nedělej to, jako stejně krachneš. Čistě za těma penězma je blbost. Je to blbost, jo. A jako a i ten hate, jako nechci být zaměstnaný, tak v čem budu podnikat, taky nech se zaměstnat, prostě hovadina. Jo. Autentická láska nebo zkušenosti, cokoliv jiného je blbej jako důvod. Tak ono je ideální k tomu přijít ještě třeba, nebo ještě třeba za ty školy, že jo? Jasně. Jsi prostě na střední, máš spoustu volného času a můžeš to věnovat. A většinou se to fakt najde, jo? Říkám, mě bylo 10 a designoval jsem loga CS-kových klanů, víš co, takže to si tě prostě najde, co máš dělat. Kdyby teď byl postavený do situace, že musíš nechat to, co děláš teď a dělat něco jiného, co by to bylo? To se nedovedu představit, protože já zároveň v lepší toho dělám fakt tolik, že kdykoliv chci udělat něco nového, tak já najdu způsob, jak to nějak zapojit do lepšího. To samý teďka Cool Things, to je vlastně něco úplně jiného, než je lepší. Našel jsem způsob, jak to bude propojený s lepšího. A to je vlastně pro mě ta krása podnikání. Já nemám něco, co musím dělat, a když budu chtít něco jiného, tak musím jinam. Já můžu dělat všechno. Jo. Takže když jsem přišel s tím, že budu dělat jako influencer merch, protože Leo mě o to prosil a další kamarádi slavní mě o to prosili, tak vlastně já jsem našel způsob, jak to propojit, protože můžu všechno. Jo, v tom podnikání máš jako brutální svobodu. Takže nedovedu si představit, že bych chtěl jenom, designoval bych nábytek. A dokážeš si představit to třeba za pár let jako nějaký exit? Jo. Jsi tomu otevřený? Otevřený, jo. A dokud mě to bude bavit, tak to asi nepřijde. Dovedu si představit, že mě to přestane bavit. A v ten moment budu dělat něco jiného. A jestli nebudu muset, tak nejspíš nebudu dělat nic. Já jsem línej. Ale dokázal bys to nedělat vůbec nic? Asi ne na dlouho, ale nějakou dobu bych si to užil. Kam bys odjel, kdybys byl v téhle situaci? Máš to hodně nacestováno? Nebo nemám vůbec nacestováno. Nemám vůbec nacestováno. Kdybych měl teďka zmizet, tak si vezmu Island nebo Azory. Něco takového. A tam bych se prostě na 3 měsíce loknul, ale možná na díl, ale musel bych vzít sebou kočky, že jo? Takže už by to musel být jako fakt na díl. A máš plánu nějaký cestování teďka v tomhle roce? S trochu štěstí, že zase pozvou na Fashion Week, to se pak musím zeptat. A jinak vlastně nic naplánovaného nemám. Nějaký kamarádi mě zvali na Zrče, tam jsem taky ještě nebyl, takže uvidím. Ale nic jako konkrétního nemám. Já to nějak nemám jako v hlavě, jo. Já vlastně asi tím, když jsem byl jako dítě, tak jsme vlastně nic takového neexistovalo prostě. Tak jsem se to nějak jako nenaučil dávat do hlavy a ještě furt to tam není, tak snad to přijde jednou. My se teďka přesouváme na Hero Hero, jdeme natočit exkluzivní obsah, takže kdo chce, tak herohero.co/RM. Aspoň pár minut pro vás Heroes, jsme rádi, že nás podporujete, vážíme si vás. My jsme se Zdenem vůbec nestihli probrat terapie a tak, takže to si myslím, že si třeba tě pozveme na live stream. Já jsem to chtěl navrhnout, no. Aby jsme se věnovali i tomuhle tématu, protože si myslím, že to je dost důležitý a dost lidí se toho bojí. Yes. Jak o tom mluvit, tak si můžu zajít na terapii. Přijdu moc rád. Kam jdem teď? Rohony. My jsme rádi, že jste dal do harmonogramu, protože nás by mrzelo, kdyby jsme o to přišli, tak jsme rádi, že jste taky na gestu. Yes. Ale dobrý. To je jasný. Vlastně ráda. Hned po RM Day Rohony následuje RM Day Vic Deno, takže čistá synergie. Tak jdem tam, tak jdem se podívat na show. Jdem na to.
jsme na konci dnešního dílu. Moc ti děkujeme. Taky díky, kámo. Že jsi nám ukázal tvůj běžný den a vysledujte náš Instagram Rembole, kde brzy oznámíme, kdy se s Denem dáme společný livestream, protože spoustu věcí jsme nestihli ani dneska nakousnout a je to škoda a myslím si, že na tom livestreamu během těch 4 hodin probereme všechno, co nám ještě zbývá. Yes. Vy nám napište do komentářů, koho máme pozvat příště a zapomeňte dát like, subscribe a napsat komentář, jak vás to bavilo. Klidně můžeš ještě něco říct? Ty vole. OK, díky moc. To bylo dobře. Ne, počkej, já jsem se myslel. Ne, a my jsme vůbec neřekli, jaký byl ten koncert, víš co? Ten koncert byl... Byl dobrý, ne? 10 z 10. Ne, bylo to fakt super, jakože... Bylo to fakt dobrý, já jsem určitě byl úplně... Určitě zajděte na celou tour. Yes. No, každopádně díky moc za pozvání, užil jsem se to. Bylo to, my děkujeme. Bylo to super, radost. Fakt to bylo fajn. A díky. My děkujeme. Díky moc lidi, že sledujete, mějte se krásně. Zdár. Čau. Čau. Další video sleduj už teď na herohero.co/RM.